Dobrý den. Vítám vás ve k druhému kolu příjmu žádostí projektových intervencí rozvoje venkova. Jsem Miroslava Stárková, pracuji jako rejský koordinátor celostátní sítě pro venkov při regionálním odboru státního změnského intervenčního fondu Hradci Králové. Dnešní webinář bude nahráván, záznam, vám bude během, záznam bude během několika dní zveřejněn na sociálních sítích. Prezentace po dohodě s přednášejícími a dotazníkem hodnotícím k tomuto webináři vám pošlu e-mailem během několika následujících dní. A na v dnešním webináři vám budou přednášet inženýr Michal Weber, kterého vítám. Dobrý den. Dobrý den. Ten bude přednášet podmínky jednotlivých intervencí, bude odpovídat na dotazy, plus k tomu nějaký harmonogram a případné zkušenosti z prvního kola, které v rámci toho příjmu proběhlo. Kolegyně inženka Jolana Reichertová, která bude říkat zkušenosti s administrací žádostí o dotaci a inženýr Jan Kodítek, který bude přednášet novinky v, zada, v zadávání zakázek v rámci společné změnské politiky v tomto novém období. Takže já bych to nezdržovala, přidám rovnou slovo, slovo panu Webrovi a ten se vám bude věnovat v následujících chvílích. Děkuji. Tak děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové, také ode mě. Já teda v této první části, v první fázi dnešního webináře představím, co nás čeká v druhém kole programu rozvoje venkova, vlastně jaké operace, jaká pravidla a detaily jednotlivých intervencí. Potom se podíváme skutečně na nějaké zkušenosti z prvního kola příjmu žádostí, časté chyby, které se objevovaly a můžou mít ještě dopady na další administraci, která nás čeká v prvním kole. Tu si připomeneme také a nakonec vlastně si řekneme to, co nás čeká z oblasti projektových intervencí v příštím roce. Já se teď pokusím nazdílet prezentaci, takže chvilinku vydržte. Tak. A já jenom poprosím o potvrzení, že prezentace je vidět. Ano. Ta, vypadá to, že ano. Po dobu prezentace samozřejmě určitě pište jakékoliv dotazy a nemusí se týkat jenom druhého kola příjmu žádostí do chatu. Vedle mě, vy teda nevidíte kolegu, ale já ho vidím, vedle mě sedí kolega Inženýr Včelák, který je připraven reagovat na dotazy. Jak říkám, ty dotazy se nemusí týkat jenom druhého kola příjmu, můžou být zpětně k prvnímu kolu, můžou být samozřejmě k výrobním řízení, kde budou reagovat i případně kolegové, takže není vůbec žádný problém průběžně se dotazovat. A pojďme tedy se rovnou podívat na to, co nás čeká v druhém kole příjmu žádostí. Jsou to tedy dvě intervence. Intervence označená jako 38.73, tedy investice do obnovy kalamitních ploch s alokací téměř 104 milionů korun. A potom je to intervence 39.73 s názvem investice do ochrany melioračních a spevňujících dřevin s alokací lehce přesahující 24 milionů korun. Celkem tedy bude v druhém kole příjmu žádostí rozdělováno přes 128 milionů korun. Když se podíváme na časovou osu, vlastně řekněme administrace nebo procesu administrace druhého kola příjmu žádostí na jakýsi harmonogram, tak úplně vlevo na vašich obrazovkách můžete vidět vlastně tu červenou část, tu červenou část časové osy, která vlastně definuje současnost, to znamená, tam se nacházíme nyní s tím, že od 21. listopadu do 12. 12. bude probíhat příjem žádostí o dotaci. Ten příjem žádostí, tak jak už jsme zvyklí vlastně v rozvoji venkova, nebo v minulosti v programu rozvoje venkova, nemá úplně zásadní roli v, v, řekněme, v tom ohledu času podání. Jinými slovy, nemusíte spěchat na to zpracování rychle odevzdání žádosti o rotaci, nijak vlastno, vlastně do výhody nepřivede. Jinými slovy, naopak doporučuji v klidu si žádost napsat, odkontrolovat a pak teprve odevzdávat. Na rozdíl od jiných dotačních titulů, například životního prostředí nebo ministerstva průmyslu, kde to vliv má, zde to vliv nemá na případné zvýhodnění či či znevýhodnění žádosti o dotaci. To znamená, stejnou šanci na úspěch má ten, kdo podá první den příjmu i ten, kdo podá poslední den příjmu žádostí. To, co hraje roli samozřejmě v hodnocení úspěšnosti a řekněme menší úspěšnosti projektu, jsou jednak bodová kritéria, získaný počet preferenčních kritérií, to si ukážeme potom následně, co je budováno při detailu jednotlivých intervencí. A, a druhým atributem v případě rovnosti a, vlastně a, bodů je výše investice, kdy menší investice jsou vlastně nadřazeny a, těm vyšším investicím, respektive požadavkům na dotaci. Takže čas tam nehraje vůbec žádnou roli. A, samozřejmě po 12.12. 12. už žádost odevzdat nepůjde, portál formáře bude, bude, zablokován, takže určitě zase naopak potřeba si hlídat a, tu deadline přímo žádosti. Výsledky potom očekáváme do 19.12., to znamená nejpůzději do 19.12. Zkušenost z prvního kola nám ukázala, že to bylo o pár dnů dříve, takže výsledky budou uveřejněny na webu ministerstva a webu ZIFu, kde potom uvidíte kategorie doporučené, nedoporučené. Realizace výběrového řízení, odevzdání příloh, a vlastně je další částí administrace, to znamená úspěšné projekty, doporučené projekty, chcete-li, budou vlastně do 16.4. povinni odevzdat povinné přílohy. My si taky vlastně řekneme, jaké to jsou a samozřejmě projekt, který by nebyl dopřílohován, přestože byl doporučen a nebude dopřílohován do 16. dubna, bude následně ukončen. Takže to je další milník v rámci administrace. Potom začíná práce na straně ZIFu, to znamená administrativní kontrola. Tam už to známe i z minulosti, vlastně je to takový prostor časový, kdy dochází vlastně ke kontrole ze strany oddělení příjmu žádostí a žadatelům potom chodí buď oznámení o tom, že žádost je v pořádku, a nebo to je častější případ žádosti o doplnění neúplné dokumentace, takzvané chybníky. Chybníky můžou chodit v několika vlnách, to znamená chybník 1, chybník 2. A Toto potrvá zhruba do podzimu příštího roku. Proč tady není určité datum, tak ten důvod je jednoduchý, protože samozřejmě každý ten projekt už tady v ten moment má trošku jiný životní cyklus. Projekty, které budou vlastně na první odevzdání v pořádku, to znamená, nebude tam vystaven chybník, tak se můžou dočkat podpisu dohody dřív, než projekty, řekněme, problematičtější, které můžou vykazovat jeden nebo dva chybníky či další nějaký nástroje doplnění v ten moment se podpisu dohody dočkají později. To znamená, termín podpisu dohody je plovoucí termín, ale lze ho očekávat někdy na přelomu léta a podzimu 24. Od toho momentu nám běží 24 měsíců na realizaci a podání žádosti o platbu, takže zase tím pádem vidíte, že ten termín, kdy podat žádost o platbu, není pevně stanoven, je plovoucí od vlastně, nebo váže se od ty podpisu dohody. Já tady mám už klasický, kdo byl na minulých seminářích nebo webinářích, takové dvě varianty, jak se vlastně zachovat, být investorem, být žadatelem. To znamená pro žadatele, kteří zvolí opatrnou cestu, doporučujeme realizovat projekt až po podpisu dohody. Co je důvodem? Protože samozřejmě vy můžete reálně začít realizovat okamžitě po odevzdání žádosti o dotaci. Dokonce v první operaci obnovy po kalamitách se budeme bavit i o tom, že se dá realizovat i před podání žádosti o dotaci, to si to si upřesníme ještě, ale samozřejmě, pokud e, chcete mít naprostou jistotu, že ten projekt je v pořádku a vzniká vám pravomocný nárok na dotaci, tak ten skutečně vzniká až v momentu podpisu dohody. To znamená, že když podepíšete ze svém dohodu a neuděláte potom nic špatně v té fázi realizační, máte e, vlastně už pravomocný nárok na vyplacení té dotace. Takže ta je ta opatrnější cesta. Samozřejmě máme celou řadu žadatelů, kteří spěchají na tu realizaci, to znamená, potřebují realizovat bez ohledu na výsledek dotace, tak samozřejmě pak je možné řešit výběrové řízení už nyní, podat následní žádost o dotaci a hned začít realizovat. Může se ale samozřejmě stát, že toho 19.12., respektive v tom období výsledku se žadatel může dozvědět, že neprošel. To znamená, pak pro něj ten projekt končí a ta cesta, té administrace, která tomu předcházela, byla do určité míry zbytečná. Takže tady je potřeba si zvolit uh, tu variantu, která vyhovuje vlastně tomu či onomu žadateli lépe. Pojďme se podívat na základní informace, na takové obecné podmínky, to znamená, jak už to opět známe z minulosti a z prvního kola rozvoje venkova, pravidla jsou vždy tvořena dvěma částmi, to znamená obecnou částí pravidel a potom specifickou částí, která je pro každou intervenci samostatně. My si tady řekneme něco k obecné části, nějaké základní parametry, ale řekneme si samozřejmě i ty detaily specifické části. To bude v nadcházejících slajdech. Ziv komunikuje prostřednictvím datové schránky a portálem farmáře. Pozor na takzvané doručení fikcí. Já tady ten bod v tuhle chvíli přeskočím, protože to mají ve své prezentaci kolegové, takže tomu se budeme věnovat později. Co je důležité, že žádost o dotaci se odevzdává vždy přes portál farmáře žadatele a žádost lze podat uh, pouze jednou. To znamená, uh, nelze vlastně podanou žádost vzít zpět, aniž by to nemělo fatální následky. Uh, zde bude například oproti prvnímu kolu rozvoje venková trošku změna, protože žadatel vlastně může podat, uh, zase se v to v tom detailu, více žádostí o dotaci, v rámci určitých intervencí, které tady dneska budeme zmiňovat, ale nesmí se jednat o tím předmět dotace. Upřesníme si to za chvilinku. Platby na projekt, taky velmi důležité téma, protože se nám nezříká, stává, že žadatelé tu platbu neprovedou. Řádně neprovedou, neprovedou ji v pořádku, to znamená, jednoznačně upřednostňujeme bezhotovostní platbu a ta musí proběhnout pouze prostřednictvím účtu, bankovní účtu žadatele. Co je důležitým nebo častým dotazem, musí to být bankovní účet, účet běžného účtu, to znamená, musím disponovat tou hotovostí na tom účtu nebo ne. Samozřejmě může to být i formou úvěru, ale ten úvěr musí být zřízen opět na žadatel. To znamená, nerozlišujeme, zda je to běžný bankovní účet či úvěrový účet, ale musí být zřízen na žadatel. Je možná i hotovostní platba, pravidla to umožní, ale to maximálně do a, výše 100 000 korun v rámci jednoho projektu. Takže na to také pozor, pokud byste chtěli platit hotovosti větší částky, už to znamená, že pak budete v rámci projektu korigování a bude vám snižována a potom případně vyplacená částka dotace. Takže na to pozor, 100 000 korun v hotovosti na jeden projekt. Nové úpravy v pravidlech pro zadávání veřejných zakázek, přímý nákup, opět nechám potom na kolezí, který na to mají celý, celý blok. Takže pojďme se podívat dál. Sankce. Obecná část pravidel definuje i sankce, to znamená, nedefinuje jen to příjemné, to znamená, kdy a jak bude vyplacena dotace, ale samozřejmě definuje to nepříjemné, to znamená, jak bude žádatel sankcionován v případě porušení pravidel. Ty sankce jsou vlastně označeny písmeny A, B, C, D a P a každá z nich definuje vlastně určité, určité snížení dotace o danou částku. To znamená, nejméně, řekněme, sankcionované jsou pro hřešky označené sankčním systému písmenem A, kde dochází ke, kde dochází ke snížení dotace o 1% částky dotace, B -čko potom nám definuje 10% částky dotace, Nejdrsnější asi C, -čko, kde se bavíme o 100%, Částky dotace, to znamená sankce C, znamená v podstatě ukončení administrace a nevyplacení dotace, v případě, že už dotace byla vyplacena, tak je její kompletní vrácení. Sankce D není tak úplně sankcí, přestože je definována jako sankce. D znamená, pamatuju, můžeme si to pamatovat podle toho, že to znamená doplnit, to znamená uložení opatření k nápravě. Pokud v pravidlech, který máte u nějakého bodu uvedeno, sankce D, jinak A, tak to znamená, žadateli doplní, když nedoplníš, dostaneš sankci A, tedy 1%. Potom se můžeme setkat se sankcí P. Sankce P znamená půlka, to znamená snížení dotace o 50%. Sankce se nekomunují vždy aplikovaná ta vyšší. To znamená, pokud na projektu dostanete dvakrát sankci A, tak to neznamená, že máte 2%, ale máte pouze 1%. Pokud dostanete Ačko a B, tak to neznamená, že máte 11%. Znamená to, že dostáváte sankci 10%. Což je také dobré vědět. Ale přej všem žadatelům, by se samozřejmě do tady té kapitoly vůbec nemuseli dívat a nebylo to potřeba. Když se podíváme na další body, které nám obecné podmínky pravidel definují, tak určitě je to podmínka, že žadatel či příjemce dotace nesmí být od data podání žádosti o dotaci do konce vázanosti projektu na účel v likvidaci. Dále žeratel nebyl v posledních pěti letech před podpisem dohody o poskytnutí dotace odsouzen za spáchání trestného činu dotačního podvodu, či trestného činu poškození finančních zájmu Evropské unie, či uh, trestného činu respektive t, uh, v pochybení v oblasti chovu zvířat v nevhodných podmínkách. Pokud by tam k tomu tvůzení došlo, zaniká nám nárok na to o dotaci žádat. Další bod, žadatel příjemce dotace nemá formu společnosti s ručením omezeným, kde k podílu společníka vydán kmenový list. V prvním kole jsme s tím měli poměrně, poměrně zajímavé problémy kdy jsme vlastně některé žadatelé na to upozorňovali, že mají vydaný kmenový list, oni to sami často ani nevěděli, co to je, to znamená, samozřejmě, pokud si nejste jistí, týká se to jenom společnosti s ručením omezeným, a pokud si nejste jistí, že zda máte nebo nemáte vydán kmenový list, může se to samozřejmě stát taková situace, tak doporučuji podívat se do obchodního rejstříku, to znamená klasicky přes Ares obchodní rejstřík, a tam uvidíte kmenový list vydán, poznámku. Pokud byl vydán, je potřeba to řešit. Doporučuji to samozřejmě řešit s předstihem, protože kde tu poranžárost o rotaci vlastně byste neměli mít již kmenový list vydán a měli byste být běžným SROčkem. Přičemž samozřejmě tato právní úprava lze ji očekávat až do roku 2027 ve všech projektových intervencích, takže ten krok je i do budoucna. Další podmíná žádná příjemce dotace se musí zdržet jednání, které by vedlo ke střetu zájmů. Tady to řekněme, ta legislativa je tady poměrně objemně popsána, ale můžeme říct, že jsou to protiruská opatření. To znamená, zase musíme se zdržet jednání, které by vedlo ke střetu zájmu v oblasti protiruských opatření. Dotaci je možné poskytnout pouze na projekt, který je funkčním celkem. To znamená, funkční celek chápíme, že to je takový projekt, jehož výsledkem je plně provozovskupný, účinný a účelný celek, ve smyslu tedy plnění cílů té operace, respektive intervence záměru či projektu, a to bez realizace dalších projektů. Jinými slovy, nesmíme vlastně v rámci projektu jeho realizaci podmiňovat jiným projektem. Takže určitě definice funkčního celku je na místě. Dále projekt musí být v souladu s příslušnou právní úpravou o data podání žádosti o dotaci do konce vázanosti projektu na účel. To znamená, tady v tom případě velmi zjednodušeně musíme se řídit příslušnou právní úpravou České republiky, neporušovat zákony s předmětem dotace. Žadatel příjemce dotace je povinen zrealizovat projekt od, a podat žádost o platbu od podpisu dohody do 24 měsíců. Tady je poznámka není ve specifických podmínkách pravidel uvedeno jinak. V operacích, respektive v intervencích, o kterých se mluvil dneska, to tak není. To znamená, je tam stále do 24 měsíců. V případě, že projekt či jeho část podléhá řízení stavebního úřadu, řízení stavebního úřadu může být ohlášení, stavební povolení, může to být veřejnoprávní smlouva a tak dále tak je nutné, aby k době, respektive ke dní odevzdání příloh, bylo toto řízení platné a pravomocné. To znamená, pokud víme, že náš projekt podléhá jakémukoliv stupni stavebního řízení, je potřeba to řešit zavčasu, protože vlastně v době, v tom dubnu, kdy bude odevzdávání příloh, musíme doložit naziv jako povinnou přílohu pravomocné a platné. Pokud by nebylo odevzdáno a projekt by podléhal, tak vlastně budete vyzváni k doplnění pokud doplníte pravomocné a platné stavební povolení či neřízení stavebního úřadu, které bylo pravomocné a platné v době před odeznání té přílohy, je to v pořádku. Pokud by bylo právomocné a platné až po odeznání té přílohy, je to důvod k ukončení administrace. Tak zase velmi stručně, protože kolegové budou rozebírat trošku podrobněji. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak kromě samozřejmě infolinky ZIFu, případně, řekněme, informování se na straně metodiky můžete využít první komunikační nástroj, což jsou na stránkách ZIFu nejčastější dotazy. Já to určitě doporučuju, protože vlastně po tom rozkliknutí tam uvidíte skutečně základní a nejčastější dotazy pokládané žadateli které vlastně se kterým se metodika potýká. Takže váš dotaz může být samozřejmě s nimi zařazen také, takže doporučuji kontrolovat nejprve zde. Uh, určitě zajímavým nástrojem na vašem portálu farmáře uh, v sekci nová porání manuály a pravidla uvidíte, uvidíte kompletní výčet pravidel manuálů, které potřebujete pro napsání žádosti o dotaci nebo vám významně pomůžou. Takže taky doporučuji zajímavý nástroj. Potom, až bych přikročil uh, v té další fázi vlastně ke komunikaci se ZIFem a případnému dotazování ZIFu. Je také nutné myslet na to, že vlastně oddělení metodiky ZIFu má určité informační kapacity a tu odpověď nemusíte dostat i hned, a trvá to, má to nějakou prodlevu, takže pokud se chcete zeptat, tak se zeptejte jednoznačně včas, ať tu odpověď také včas dostanete, ale poprosím, nezatěžujte oddělení metodiky a infolinku ZIFu dotazy, které si můžete vyčíst v pravidlech nebo na těchto informačních kanálech. Pojďme se podívat na první intervenci v jejich specifických podmínkách, to znamená intervence 38.73, investice do obnovy kalamitních ploch. Základní informace o této intervenci. Podpora je zaměřena na obnovu lesních porostů po abiotických kalamitách, způsobených klimatickými dalšími vlivy, to znamená například bořivý vítr, mokrý sníh, námraza, požár či sucho a vybranými škodlivými biotickými činiteli, kde můžeme hledat například hubové patogeny nekroza jasanu, sazná nemoc kůry javorů, kloubnatka smrková či hmyzí škůdci, ponravých roustů, bekyně mniška, kůrovec a nebo líkožrout a může se jednat samozřejmě i poškození obradlovci, to znamená hlodavci z podčeledí hrabošů. Tady je to velmi zjednodušeně řečeno. Samozřejmě v momentu, kdy budete řešit v podstatě poškození lesních porostů a jeho obnovu, řekneme si v dalších částech a v dalších fázích, jak postupovat v rámci stanovisek lesních hospodářů a tak dále, ale toto je základní požadavek na to, čím může být porost poškozen, aby bylo možné využít dotační titul na jeho obnovu. Podpora je poskytována na odstraňování kalamitově poškozených lesních porostů ve stáří do 40 let, určených k rekonstrukci, dále potom na přípravu ploch po kalamitních těžbách před zalesněním, například odstranění vývratových koláčů, na orávání, zraňování, terénní úpravy, chemická příprava půdy a podobně, či umělou obnovu sadbou asi na plochách po kalamitních těžbách a ochranu založených lesních porostů. Podpora je tedy zacílená na území ČR mimo území hlavního města Prahy. To není nic neobvyklého, to samozřejmě rozvoje venkova zdáme. Hlavní město Praha není venkov. A žadatel, jak je definován žadatel? Žadatel je definován jako vlastník, nájemce, pachtíř nebo vypůjčitel lesních pozemků. A dále to může být združení s právní subjektivitou a spolek vlastníků, nájemců, pachtířů nebo vypůjčitelů lesních pozemků. Kdo nemůže být žadatel, se dozvíme dle pravidel, že to je združení vzniklé podle paragrafu 829 občanského zákonníku. V, tém, v tom novém znění občanského zákonníku je to paragraf 2716. Zjednodušeně řečeno je to združení několika fyzických osob. To znamená, pokud se združí eh, fyzické osoby dle těchto paragrafů občanských zákonníků nebo občanského zákonníku, tak ta žadatela být nemůže. Musí to být pouze združení správní subjektivity. Dotace a výše dotace, podpora je tedy poskytována jako příspěvek na vynaložené způsobilé výdaje a to ve výši 100 způsobilých výdajů. To znamená, že se taky pojďme podívat, kolik je minimální a maximální výdaj na projekt. To znamená, minimální velikost projektů, respektive výdajů, ze kterých je stanovena dotace, je ve výši 75 000 korun a maximální výdaje, ze kterých je stanovena dotace, jsou na úrovni 40 milionů korun na projekt. Maximální výše dotace na jednoho příjemce v této dotaci, respektive v této intervenci, činí 300 milionů korun za období 23 až 27. Takže kumulativně lze po maximálně 40 milionech v rámci jednoho žadatele nasčítat až 300 milionů korun za celé programové období. Jaké jsou způsobilé výdaje? My jsme si malinko řekli v tom popisu té intervence, ale pojďme se do toho podívat detailně. To znamená, způsobilé výdaje v intervenci 3873 jsou vlastně výdaje, které vznikly a byly skutečně uhrazeny v období, které zahrnuje dva kalendářní roky eh, před rokem, ve kterém je porán žádosti o dotaci a dobu po porán žádosti o platbu. Jinými slovy, tady vidíme, že je trošku úprava oproti té obecné části, to znamená, tady vidíme, že specifická část to upravuje jinak. A to tak, že vlastně výdaje už mohly vzniknout dva roky před letošním rokem. Ale pozor, má to ještě druhé omezení, část B, která říká, že část výdajů projektu, na které může být poskytnuta dotace, musí být uhrazena až po podání žádosti o dotaci. To znamená, není možné celý projekt realizovat před podání žádosti o dotaci. Takže pokud máte již celý projekt zrealizován v tuto chvíli a chcete teďko podávat žádost o dotaci, tak je problém. Je potřeba samozřejmě ten projekt v úvodzovkách setapizovat, a pokud jste ve fázi, že. 70% projektu máte zrealizováno, 30% zbývá, tak je to v pořádku. Počkejte s tou realizací, podejte žádost a pak pokračujte v té realizaci. Ale nelze proplatit projekty, jež realizace kompletně proběhla před podáním žádosti o dotaci. V detailu výdaje, na které může být poskytnuta dotace, to znamená takzvané způsobilé výdaje, jež jsou potom odstraňování kalamitami poškození lesních porostů ve stáří do 40 let určených rekonstrukcí, Dále je to příprava ploch po kalamitních těžbách před zalesněním, jak jsme si řekli, odstranění juratových koláčů naorávání, zraňování, terénní uprava, chemická příprava půdy. Dále je to umělá obnova sadbou a na plochách po kalamitních těžbách s výjimkou sadby a síje smrku stepelého při, při obnově lesních porostu po kalamitách způsobených suchem, to znamená, není možné eh, eh, provést sadbu či čisí smrku stepelého, pokud eh, se jedná o obnovu eh, po suchu, u umělé obnovy sadbou je uznatelný výdajem nejvýše minimální počet jedinců na jeden hektar, stanovený pro dřevinu dle přílohy číslo 4 vyhlášky. Zároveň musí být dodržen, respektive je uznatelný výdajem doporučený podíl melioračních splňujících dřevin, stanovených v příloze číslo 2 vyhlášky. Přičemž započítatelní jedinci z přirozeného zmlazení musí splňovat při podmínky stanovené pro sadení materiál lesní dřevin přílohu číslo 2 k vyhlášce 29 lomeno 2004. Toto je samozřejmě dobré komunikovat vždy s lesním odborným hospodářem. To znamená, ukážeme zase v přílohách, protože samozřejmě pro žadatele toto může být samozřejmě zmatené, neznají vyhlášku 29 2004, vyhlášku 456 2021 a tak dále. S tímto vám standardně jakožto žadatelům poradí a pomůže lesní hospodář. Dále je způsobeným výdajem ochrana založených porostů v rámci realizace projektu, to znamená například oblocenky, individuální ochrana či chemická ochrana proti zvěři. Při realizaci, realizaci v oblasti s ochranou tetřevovitých je v případě realizace drátěné oplocenky způsobeným výdajem také jejich zvýraznění, to znamená například barevné pásky. Když se podíváme na kritéria přijatelnosti, tak jak jsme si již řekli, projekt může být realizován na území České republiky s výjimkou území hlavního města Prahy. Podpora je podmíná kladným zhodnocením projektu v rámci aspektu účelnosti, potřebnosti, efektivnosti, hospodárnosti a proveditelnosti. To známe i z minulosti a z jiných intervencí, to znamená účelnost, potřebnost, proveditelnost je vlastně popsána textově v žádosti, žadatel vlastně popíše, jak bude docílena účelnosti, potřebnosti, proveditelnosti a efektivnost a hospodárnost je potom provedena vlastně prostřednictvím způsobných výdajů, jejich výše a zároveň i propočtem vlastně vynaložených výdajů a plochy, která bude, která bude vlastně řešena v rámci projektu. Ta žádost vám ve spoustě aspektů napovídá, to znamená, pokud jste si již otevřeli pravidla, vidíte, že výpočet například aspektů efektivnosti je poměrně sofistikovaný. Ta žádost vám samozřejmě potom napoví křížkem, to znamená, jaké výdaje na jakou plochu lze učinit, a, aby projekt byl efektivní. Lesní pozemky, v rámci kterých se nachází předmět projektu, jsou zřizovány platným lesním hospodářským plánem nebo platnou lesní hospodářskou osnovou. Znamená to jednoduše vyzednout lesní hospodářské osnovy či plány před podem žádostí o dotaci. Pokud nemáte vyzenutý LHO, LHP, doporučuji navštívit příslušný městský úřad odbor životního prostředí a tam máme proti podpisu protokolárně předají. Takže je to spíš jednoduchý administrativní úkon. Žadatel doloží standardizované stanovisko lesní ochranné služby, to si potom ukážeme v přílohách, potvrzující kalamitní rozsah způsoben abiotickými vlivy nebo biotickými činiteli nejméně na 20% příslušného lesního potenciálu. Při obnově lesních porostů po kalamitách způsobeným suchem musí být pro stanoviska na porostní skupině, na které bude realizován projekt stojící stromy nebo alespoň rozpracovaná obnova se stojícími stromy v množství umožňujícím posouzení kalamitního rozsahu způsobeného suchem. Opět doporučuju váš záměr e, vlastně a uvidíte to i v přílohách vždy komunikovat se s ní ochranou službou, která vám vlastně e, tady s tím pomůže. A e, jelikož se najednou o povinných příloh, tak uvidíte, že vám i pomoc musí. Při obnově nelze využít výjimku odstavce 3, paragrafu 10, vyhlášky 84, 96, podle které lze v určitých případech u obnovy po nahodilých těžbách snížit minimální podíl melioračních splňujících dřevin. To znamená, nelze tady využít právě tu možnost snížení, kterou ta výjimka, kterou ta výjimka ustanovuje. Zde musí být pořád podíl dle vyhlášky. Při integrované ochraně přičkůci lze použít pouze přípravky na ochranu rostlin z registru povolených přípravků na ochranu rostlin, jedná se o zákon o rostlinové lékařské péči. Tady si myslím, že se nejedná o nic nestandardního, ono v podstatě veškeré přípravky, které nejsou vedeny v registru, jsou u nás zakázány. Při obnově lesních porostů po kalamitách způsobených suchem musí být porostní, na porostní skupině, na které bude realizován projekt podle platného lesního hospodářského plánu nebo podle platné osnovy zastoupení smrku z minimálně 30% nebo borovice minimálně 30%. Opět pomůže vám lesní hospodář nebo lesní ochranná služba vlastně s tím stanovit, jak váš projekt by měl potom vypadat. Doporučuji určitě konzultovat průběžně. Co jsou důležité informace v rámci této intervence? To znamená, že žadatel může podat v rámci intervence více žádostí o dotaci. Pozor vždy, ale na jiný předmět dotace. Co to znamená? Pokud byste vlastně podali na jeden předmět dotace více žádostí, a například využili nějakého atributu bodování ve smyslu, že si třeba někde k něčemu nezavážete, ukážeme si v bodovacích kritériích následně a tím jeden projekt posunete výš, jeden níž a pak různě od nich budete chtít ustupovat, abyste si v úvozovkách tu situaci zjednodušili a ty závazky snížili, tak toto povede k ukončení administrace všech takových projektů. Vy můžete podat více žádostí o dotaci, ale vždy na jiný předmět dotace, vždy na jiný funkční celek. Ale pokud by se stalo, že byste podali v této, v této intervenci vlastně dvě žádosti na stejný předmět dotace, tak jste povinni potom do sedmi dnů po ukončení příjmu jeden z nich ukončit. To znamená, pokud by se to stalo, ať už omylem, či vědomě, jste povinni do sedmi dnů ukončit alespoň jeden z nich tak, aby zůstal vždy na vlastně živý projekt, řekněme, v té intervenci na daný záměrný předmět pouze, pouze jeden. Pokud byste tak neučinili, jak jsem říkal, tam je potom sankce C, to znamená ze sankčního systému uh, ukončení administrace. Lhůta vázanosti projektu na účel trvá pět let od data převedení dotace na účet příjemce dotace. Tady bych řekl nic nestandardního. Uh, co je určitě důležité, jsou přípustné způsoby vlastně uspořádání právních vztahů k nemovitostem. Uh, to znamená, uh, máme způsobilé výdaje realizované tak, že Právní uh, uspořádání nebo uspořádání právních vztahů je buď vlastnictví, spoluvlastnictví s minimálně 50% podílem, nájem, pacht, věcné břemeno či výpůjčka. To znamená, pokud se budeme bavit o tom, že předmětem obnovy uh, bude určitá část lesa, uh, samozřejmě skládající se z několika parcel, či několika desítek či stovek parcel, tak nemusí být všechny ve vlastnictví, může být ve spoluvlastnictví, můžete tam mít platný nájem, pacht a tak dále. Co je důležité, uh, vlastně to uspořádání. Právních vztahů k nemovitostem musí být minimálně po dobu udržitelnosti. A jak jsme si řekli, udržitelnost trvá pět let od data převedení dotace na účet. Na co nelze poskytnout dotaci? My jsme si zatím řekli, na co lze, jak by to mělo vypadat, ale na co nelze poskytnout dotaci, tak je to zpracování dřevní hmoty na kalamitních plochách a soustředování dříví, včetně soustředování klestů z kalamitních ploch a jeho likvidaci u porostů starších 40 let. To znamená, netýká se to lesních porostů do 40 let určených k rekonstrukci. Opakovanou umělou obnovu sadbou či C a následnou péči o založený porost. To znamená, pokud už tam proběhla sadba či C je, nebo byla dotována, tak samozřejmě nemůžeme žádat na opakovanou i v případě, že řekněme, ta obnova se nepovedla. Dále obnovu porostu poškozených kalamitou, pokud je věk, věk porostu k roku vzniku kalamitní situace nižší, než je věk odpovídající úhutě pro zajištění porostu a dále drátěnou oplocenku bez zvýraznění, například barevné pásky při realizaci projektu, který se nachází v oblasti respektive v území s ochranou tetřevovitých. Tetřev potřebuje tu oplocenku vidět. Tak, pojďme se podívat na povinné přílohy, které se přikládají po podání žádosti o dotaci. To znamená, Určitě důležitá příloha a nezbytná, a tak je to podklad pro posouzení kalamitní situace na lesní majetku. dle přílohy číslo 4 pravidel. Vy vidíte tady napravo tu přílohu číslo 4 těch pravidel. A tato příloha musí být potvrzená odborným lesním hospodářem. To znamená, začněte v případě toho, že budete chtít žádat o tady tu dotaci, začněte komunikovat s lesním hospodářem zavčasu, jak říkám, povede to i, řekněme, k vydefinování určitých možných problematických míst. Jak vidíte, tady ta intervence se odkazuje na celou řadu vyhlášek, nařízení a tak dále. Ti lesní hospodáři to znají a při vyplňování této přílohy a jejím potvrzování vás samozřejmě tím problémem i nebo tou problematikou provedou. Dále je to stanovisko lesní ochranné služby, dle přílohy číslo 5 pravidel, to s ním velice úzce souvisí. To znamená, i ta lesní ochranná služba se vlastně vyjadřuje k tomu projektu prostřednictvím přílohy číslo 5, vidíte ji úplně napravo, to znamená opět při vyplňování ta konzultace na místě. Co doporučuji, přestože tyto přílohy se odevzdávají vlastně až v tom dubnu, to znamená s odevzdáním příloh u těch živých projektů. Já doporučuji vlastně to řešit co nejdříve, protože se může stát, že právě ať už s lesním odborným hospodářem či s lesní ochrannou službou narazíte na nějaký problém, kde se ukáže, že například podle vyhlášky nejste schopni to plnit nebo to neplní tu danou definici a jste schopni to řešit za Pokud se toto dozvíte někdy v dubnu, kdy máte odevzdávat přílohy, už je velmi často pozdě a ten projekt může být samozřejmě ohrožen na své existenci. To znamená, začněte to řešit ideálně nyní. Dále je to pravomocné a platné rozhodnutí o udělení licence pro výkon činnosti odborného lesního hospodáře, který vám tu přílohu potvrzuje. To znamená, samozřejmě není to jenom ta potvrzená příloha s podpisem, ale potřebujeme vidět, kdo to potvrdil a zda proto má patřičnou licenci. Dále je to v případě, že žadatel nájemcem, respektive pachtýřem nebo vypůjčitelem městního pozemku doloží nájemní respektive pachtovní smlouvu nebo smlouvu o vypůjčce vlastní pozemek. To je to uspořádání majetkových právních vztahů, jak jsme si říkali. Dále je to dokumentace k výběru dodavatele, a o tom víc budou hovořit kolegové, to znamená, musí se zrealizovat patřičné výběrové řízení podle, podle současně platných pravidel. A v neposlední řadě je to identifikace příjemců dotací, respektive identifikace příjemce dotace, v případě, že subjekt podléhá. V případě, že podléhá, v podstatě vyplníte tuto přílohu přes portál farmáře, sekce nová podání průřezové přílohy a vyklikává se tam vlastně majetková struktura a koneční příjemce dotací. Pojďme se podívat na bodovací kritéria, to znamená, my jsme si řekli na začátku, že nehraje roli čas podání té žádosti, to znamená nemusíte spěchat, spíš naopak ten projekt je potřeba perfektně odladit, aby ně nebyly chyby a proto se můžeme primárně soustředit na to bodování, které je pro nás velmi důležité, bodováno tedy je v prvním kritériu vlastně plocha porostní skupiny zasažené kalamitou. To znamená, hodnotí se, zdá je podíl poškozených ploch porostní skupin zasažených kalamitou v k celkové ploše poškozených porostních skupin žadatele nad 40 celkové míry nebo v rozmezí 31 až 40 či 20 až 30 Vidíte, že každá z těchto úrovní je bodována určitou, určitou kategorii bodovou 40, 30 a 20 bodů. Pokud jsme samozřejmě pod 30%, tak jsme bez nároku na body. Druhým preferenčním kritériem je typ kalamity, to znamená kalamita způsobená požárem 65 bodů, kalamita způsobená abiotickými vlivy s výjimkou požáru 60 bodů, kalamita způsobená biotickými činiteli s výjimkou poškození kůrovcem 20 bodů. Kritérium číslo 3 je převažující kategorie lesa, to znamená, jaká je kategorie lesa, kde je projekt obnovy prováděn, zda jsou to lesy ochrané či lesy zvláštního určení. 30 či 15 bodů. Dále je to typ žadatelé, soukromý vlastník, je zde budován 10 bodů, obec, svazek a tak dále, je budován 5 bodů. Preferenční kritérium číslo 5, typ hromadné mechanické ochrany, dřevní oplocení. Pokud tedy bude využito dřevní oplocení, máme nárok na 3 preferenční body. Šesté kritérium, žadatel předložil v daném kole na danou intervenci pouze jednu žádost, 10 bodů. Když se podíváme taky na určité limitní částky, tak samozřejmě pravidla, už to známe ze všech ostatních intervencí, napříč obsahuje tzv. limity, to znamená maximální výdaje, které můžou být vynaloženy v daném kódu. Takže zde je poměrně jednoduchá tabulka, která nám říká, že v kódu 001, to znamená odstraňování kalamitami poškozených lesních porostů ve stáří do 40 let, určených k rekonstrukci, máme limit až 115 000 korun na hektar po 002, potom má 75 000 Kč, která jedna o tu přípravu ploch po kalamitních těžbách před zalesněním, Kód 003 je to vlastně umělá obnova sadbou na plochách, po těžbách 180 tisíc na hektar. 004 umělá obnova síl na plochách, po kalamitách 30 tisíc korun na hektar. A 005 je ochrana založený porostů, to znamená ty oplocenky 150 tisíc korun na hektar. Co se stane, když tu částku nevyčerpáte, nestane se vůbec nic. Naopak může to vést k určité výhodě v tom projektu, protože opět se vrátím na začátek. Preferenční kritéria je rozraz Rozřazovací pardon, podmínkou číslo 1 v rámci úspěchu, neúspěchu, a v případě rovnosti bodů je to potom výše vlastně těch způsobilých výdajů, výdajů, ze kterých je stanovena dotace, respektive výše dotace, pro kterou si jdete. Takže pokud víte, že odstraňování kalamitem poškozených lesních porostů vás nebude stát 150 tisíc korun na hektar, reálně vás to bude stát 80 tisíc korun na hektar, tak si tam dejte těch 80 tisíc. Nečerpejte si ty limity naplno, protože si tím zhoršujete určitou, určitý postavení v těch výsledcích. Zároveň samozřejmě se může stát opačný případ, to znamená, bude to stát 150 000 korun na hektar příkladně, tak pak vlastně ta dotace bude poskytována maximálně zvýše toho limitu, pokud si ho budete v té žádosti v té maximální výši nárokovat. Pozor, po odevzdání žádosti už nelze upravit vlastně ty výše požadovaných způsobilých výdajů. Lze si je přelívat případně mezi kódy, ale nelze měnit jejich celkovou výši. Takže na to pozor. Pojďme se podívat na druhou intervenci 3973, investice do ochrany milioračních a sklenících dřevin. Uh, základní informace, uh, co vlastně intervence uh, obsahuje, na co je zaměřena, takže tato intervence je zaměřena na podporu hromadné ochrany milioračních splňujících dřevin, to znamená oplocenek. Opatření má přispět k zajištění plnění mimoprodukčních mimo a celospolečenských funkcí lesa a vyšší stabilitě lesních porostů prostřednictvím ochrany výsadeb milioračních splňujících dřevin. Melioračně spevňující dřeviny pozitivně ovlivňují vlastnosti lesních půd, podílí se na zlepšování vodního režimu v půdě, pomáhají spevňovat kostru lesního porostu a zvyšují tak odolnost proti povědnostním vlivům a snižují náchylnost porostu ke kalamitám způsobených škůdci. Takže toto je obecná definice a cíl té intervence. Pojďme se podívat na žadatele. Zde uvidíme naprostou podobnost s předchozí intervencí. Žadatele může být vlastník, nájemce, pachtých nebo vypůjčitel lesních pozemků. Dále to může být sdružení správní subjektivitou a spolek vlastníků, nájemců pachtýřů nebo vypůjčitelů lesních pozemků. Naopak, jak již víme, nemůže to být tedy sdružení fyzických osob dle paragrafu 829 Starého občanského zákonníku či paragrafu 2716 Nového občanského zákonníku. Um. Tak, teď jsem se asi překlikl na špatnou stranu. Tady základní informace, to znamená výše dotace. Podpora je poskytována jako příspěvek na vynaložení způsobilých výdajů a to opět ve výši 100% ze způsobilých výdajů. Zde máme trošku jinak stanoveny maximálně minimální výše na projekt. Je to pochopitelné, protože samozřejmě investice do oplocenek není tak veliká, jako je do obnovy porostů, takže minimální výdaje na projekt jsou 20 000 korun. Maximální výdaje, ze kterých stanovené dotace, jsou potom 1 milion korun. Na příjemce lze v rámci této intervence za programové období 23 až 27 čerpat maximálně 6 milionů korun. Způsobilé výdaje, na co lze tedy žádat, to znamená, lze žádat na úhradu nákladů na pořízení a instalaci hromadné mechanické ochrany, chcete-li oplocenky, melioračních a dřevin, které byly vysázené v souladu s projektem obnovy. Melioračně spevňující dřeviny jsou určeny tedy podle vyhlášky 298 2018 o zpracování oblastních plánů rozvoje lesů a vymezení hospodářských souborů. Minimální výška oplocenky musí být 1,6 metru. V součástí projektu mohou být zařazení umožňující vstup, zařízení umožňující vstup do oplocenky. Při realizaci projektů v oblasti s ochranou tetřevojitých, jak už víme z předchozí intervence, je nutné a, drátěné oplocenky barevně zvýraznit, například pásky. Tak, nevím, proč se mi to překlápí zpátky. Dobré. Kritéria předělnosti projektu. A, projekt je a, realizován na lesních pozemcích na území České republiky, výjimkou území hlavního města Prahy, to je totožné. Totožné je také podpora, je podmíněna kladným zhodnocením projektu aspektu účelnosti, potřebnosti, efektivnosti, hospodárnosti a proveditelnosti. Jak jsme si řekli, účelnost, potřebnost, proveditelnost popisuju do textových polí, to znamená píšu, proč to potřebuji, zda je to proveditelné, jak je to proveditelné a jaký je účel. Efektivnost hospodárnosti je potom prostřednictvím limitů a výpočtu, který opět bude v žádosti obsažen. Lesní pozemky, v rámci kterých se nachází předmět projektu, jsou zřízeny platným les, lesním hospodářským plánem nebo platnou lesní hospodářskou osnovou. Opět by tady mohla být ta poznámka. Pokud chcete projekt realizovat, jdete žádat o dotaci, doběhněte nejprve, pokud nemáte převzán LHO nebo LHP, doběhněte na příslušný městský úřad, odbor životního prostředí a tam protokolárně vyzvedněte. Nic to nestojí. A je to podmínka dotace se se je pouze na hromadnou mechanickou ochranu miloročních splňujících dřevin vysazených v souladu s projektem obnovy. Důležité informace opět žádatel může podat v rámci intervence více žádostí, opět pozor na jeden předmět dotace. To znamená, nemůžeme podávat úplně totožně více žádostí na jeden a ten samý předmět. Vždy se musí jednat o jiný předmět a pozor. A nezapomeňte, stále platí definice funkčního celku. Takže nelze v jedné žádosti podat půlku jedné oplocenky a v druhé žádosti druhou půlku jiné, té samé oplocenky. Máte potom rozpor ve funkčním celku, takže na to pozor. Huta vlastnosti projektu na účel trvá pět let od data převedení dotace, jasně, řekli jsme si i minule. Příbuzné způsoby spořádání právních vztahů k nemovitostem jsou tedy vlastnictví, spoluvlastnictví s minimálně 50% podílem, nájem, pacht, věcné břemeno, výpůjčka. Takže platí to tež. Pokud je oplocenka na místě pozemku, které máte propachtované, není tam problém, nemusí se jednat pouze o pozemky ve vlastnictví či spoluvlastnictví. Nájem, pacht, věcné břemeno, výpůjčka je způsobila. Co je důležité, že v době podání žádosti o platbu musí být počet jedin lesních dřevin, které jsou podle vyhlášky 298 2018 v daném místě dřevinami melioračními a nebo spevňujícími. Odpovídá to alespoň 90% minimálního počtu jedinců jednotlivých druhů dřevin uvedené v příloze číslo 4 vyhlášky 456/2021, kterou se stanoví podrobnosti o přenosu reprodukčního materiálu lesních dřevin, o vedenci o původu reprodukčního materiálu a podrobnosti o lesních porostů a o zalesňování pozemků prohlášených za pozemky uh, určených k plnění funkce lesa. Přičem započítatelní jedinci z přirozeného zmlazení musí splňovat přinejmenší podmínky stanovené pro sadební materiál lesních dřevin přílohou číslo 2 k vyhlášce číslo 29 2004, se kterou se provádí zákon 149 2003. Je to spíš toto otázka na právníka, ale já doporučuji samozřejmě vždy všechno komunikovat s odborným vlastním hospodářem. Oni znají tyto vyhlášky, znají tyto zákony a jsou schopni vám poradit. Na co dotaci naopak poskytnout nelze? Je to tedy nám výsadbu dřevin, individuální ochranu či následnou péči o porost v době po realizaci projektu a drátěnou oblocenku bez výraznění, například barevné pásky při realizaci projektu, který se nachází v oblasti respektive v katastrálních územích s ochranou tetřevovitých. Vidíme tady podmínku, že podpora musí mít motivační účinek, to znamená realizace je možná až po podání žádosti o dotaci. Pojďme se podívat opět na povinné přílohy, to znamená souhlas odborného lesního hospodáře s technickým řešením projektu před vyplněný vzor bude součástí formuláře žádosti o dotaci jako strana D. Takže až uvidíme žádost o dotaci, najděte na stranu D, kde uvidíte souhlas odborného lesního hospodáře, který budete potřebovat mít potvrzen. Zase stejně doporučuji s ním váš záměr konzultovat. Konzultovat, protože, jak vidíte, odkazujeme se na celou řadu vyhlášek, na celou řadu nařízení, na celou řadu zákonů, které nám omezují a ovlivňují velmi významně ten projekt. Takže ta diskuze s lesním hospodářem je vždy na místě a vždy s ním ten technický záměr nebo technické řešení projektu konzultujte. Dále je to v případě. Pardon, dále je to právomocné a platné rozhodnutí o udělení licence pro výkon činnosti odborného lesního hospodáře, to znamená lesní hospodář, který vám bude potvrzovat vlastně ten formulář, tak musí doložit i, že, má, že je držitelem patřičné licence. A dále je to kopie obrysové lesnické mapy se zakreslením předmětu projektu, to znamená na lesnické mapě stačí prosté kopii, dojde k jednoduchému zakreslení, kde a jak bude umístěna oplucenka dokumentace k výběru dodavatele, opět kolegové řeknou, jak bude probíhat výběr dodavatele v té další fázi dnešního semináře. Potom je to v případě, že je žadatel nájemcem, respektive pachtíře nebo vypůjčitelem vlastního pozemku doloží nájemní, pachtovní smlouvu nebo smlouvu o výpůjčce. A neposlední řadě identifikace příjemců dotací, kterých se to týká, to znamená soukromých subjektů. Vždy veřejných subjektů ne. To znamená zase portál farmáře, průřezové přílohy a identifikace příjemců dotací vyplnit. Pojďme se podívat, co je bodováno. Preferenční kriterium číslo jedna nám ukazuje, uh, zda je převažující kategorie lesa, kde je projekt ochrany milioračních a splňujících dřevin proveden, zda jsou to tedy lesy ochranné nebo lesy zvláštního určení, nebo uh, lesy hospodářské a vybrané kategorie lesů zvláštního určení. Opět zde máme odkaz na zákony, opět e, doporučuji a e, v podstatě je to i podmíněno potvrzením odborného lesního sponáře. E, dále je to preferenční kriterium číslo 2, typ hromadné mechanické ochrany, e, dřevěné oplocení, takže pokud to bude dřevěná oplocenka, máte nárok na 15 bodů. Preferenční kriterium číslo 3, žadatel předložil v daném kole pouze jednu žádost na intervenci 10 bodů. Zde vidíte, že víc preferenčních kriterií není, to znamená, řekněme, že a, bodování by neměl být zásadní problém a neobsahuje nějaké zásadní a, nejasnosti či pochybnosti. Obec zde máme limity, to znamená maximální způsobilé výdaje, které jsou definovány jako kód 001, a to je vlastně instalace, a, pořízení a instalace dřevěné oplocenky a, s limitem 200 000 korun na 1 km oplocení a kód 002, a drátěné oplocenky v limitu 150 tisíc korun na kilometr oplocení. Opět doporučuji si před žádosti udělat nějaký marketingový průzkum, ať vidíte, kolik to bude stát a zbytečně v úzkách neplýtovat penězi, to znamená, pokud víte, že dokážete tu oplocenku udělat v menších limitech, stanovte si menší limit, může vám to potom významně pomoct a v úspěchu toho projektu, to znamená, opět zmíním se, už jsem opakoval několikrát, Prvním rozrazovacím kritériem jsou body, to znamená, lépe nabodované projekty jsou posazeny výš. V případě rovnosti bodů jde o to, že menší projekty, respektive projekty, které si jdou pro menší dotaci, jsou potom v této subkategorii umístěny výš. Takže pokud víte, že budete umět udělat uh, tu oplacenku levněji, stanovte si menší limit. Pokud oplocenka uh, bude dražší, bude vám vlastně uznáno, pokud si budete nárokovat uh, plný limit, uh, způsob, který maximálně vyšší zde uvedených plných limitů. Opět, pokud si uzamknete, a teď vám to řeknu příkladně, na dřevěnou oplocenku, že budete chtít 100 000 korun na kilometr oplocení, vy si uděláte potom výběrové řízení, žádost bude už odevzdána, provedete výběrové řízení a zjistíte, že ten výdaj je vyšší, už ho nelze ex post navýšit. To znamená, žádost lze podat pouze jednou a vy už nemůžete s ní potom dále hnout. To znamená, samozřejmě zde uvažujte opatrně a řekněme s vylídkou na nějaký předpokládaný růst tak, toliko asi v k té první části, k tomu prvnímu bloku. Tím, že vlastně v tomto kole, druhém kole, máme jenom dvě intervence, a to ještě poměrně specifické, zaměřené do lesů, tak si myslím, že jsme je probrali kompletně. A pojďme se podívat na druhou část, a to jsou časté chyby v administraci na straně žadatele a zkušenosti z prvního kola příjmu žádostí v projektových intervencích v oblasti rozvoje venkova. A zde se podíváme taky na časovou osu, kde se vlastně někdo nacházíme v rámci prvního kola rozvoje venkova. Pokud jste byli účastníci na semináři, který jsme dělali vlastně, nebo webináři, který jsme dělali před prvním kolem rozvoje venkova, tak jsme tam ještě viděli tam úplně vlevo právě tu červenou osu a současnost. Dneska už jsme se v té současnosti posunuli a jsme někde na úrovni té šipky. To znamená, máme za sebou příjem žádostí, máme za sebou výsledky, a jsme někde zhruba v půlce období pro realizaci výběrových řízení o rozdání příloh, které je stanoveno na 16.1.2024. To znamená, v tuto chvíli by v první kole rozvoje venková mělo usilovně probíhat na straně žadatelů příprava na výběrová řízení, pokud podléhají výběrovým řízením či marketingové průzkumy na jejich soutěžení a samozřejmě kompletace příloh. Je potřeba samozřejmě myslet na jednu věc, že 16.1. je vlastně za chvíli. To znamená, pokud žadatelé v tuto chvíli stojí před výběrovým řízením, kde byla podmínka 30 dnů, například výběrového řízení, to znamená, byli, byli sektorovým zadavatelem, ukážeme si, ukážeme si taky za chvilku a kolegové o tom pohovoří tak včera byl poslední den, kdy se dalo to výběrové řízení spustit tak, aby bylo možné ho ještě do 16.1. Je případně zopakovat. Takže pokud dneska žadatelé stojí před výběrovým řízením 30 dní, tak v tuhle chvíli, když se půjde do kalendáře, tak vidí, že na ní mají pouze jeden jediný pokus. Už ho nezopakují v případě chyby nebo nějaké nenadále události či jeho zrušení znova. Takže vidíme, že ten čas jako neúprostně běží a ta příprava je na místě. 16. první tedy velmi důležitý milník. Určitě by měl být v, zapsán červeně v kalendářích všech žadatelů v první kole, protože do té doby skutečně je nutné ty přílohy odevzdat. V případě, že nebude odevzdáno, je to reální důvod k ukončení administrace. Byť samozřejmě můžeme z minulosti vidět, že ZIF byl často schovývavý, a přestože nebylo uh, nic odevzdáno, nebo respektive naprosté minimum, tak uh, potom vyzýval k doplnění. Já toto zásadně nedoporučuju, protože uh, v té červené části napravo administrativní kontrola zif, která se rozběhne, potom 16.1., tak uh, je potřeba říct, že máte pouze nárok nebo možnost dvou chybníků. A pokud si první chybník uh, takzvaně vyplácáte na to, že vám uh, úředník zifu bude psát, co jste všechno nedoložili tak je to nejlepší cesta k tomu si ten projekt velmi významně zkomplikovat a může stát už jednou nohou na hraně ukončení administrace. Takže skutečně věnuju maximální pozornost věnovat řádnému vyznání, řádně aktualizované žádosti po výběrových řízení do toho 16.1. Ať ty chybníky, které by vám potom měly přijít, se opravdu věnují primárně jenom detailům v té žádosti a ne nějakým základním věcem, které už tam dávno měly být. Zároveň tím určitě snižujete v podstatě administrativní náročnost na celý proces. Je nutné si uvědomit, že všichni žadatelé če čekají a chtějí co nejdříve podpis dohody, který je zde odhadován někdy na léto, trufnu se říct, možná pozdější, jaro 24, ale spíš léto 24. A to všechno souvisí s tím, jak rychle ta administrativní kontrola na straně úřadu půjde. A pokud budeme přidělávat úředníkům zifu tu práci, tak samozřejmě to nepůjde rychle. Takže chcete-li podepisovat dohody včas, odezdávíte ty projekty řádně a pokud možnost se je snažte udělat, tak ať jsou bezchybné. Uh, tolik asi k, ty, k, té moralizaci, ale pojďme, pojďme dál, pojďme se samozřejmě podívat k tomu, co nás čeká, to je tedy podpis dohody a od podpisu dohody 24 měsíců na realizaci projektu a platbu. Dneska už samozřejmě některé realizace projektů můžou probíhat a my z vlastní zkušeností víme, že probíhají, to znamená, že spěchali, takže mají už po výběrku a už realizují. Zde opět platí jedna věc, podpis dohody hry je pravomoc nárok. To znamená, může se ukázat, my si to za chvilinku v těch častých chybách ukážeme, že může mít někdo v projektu časovanou bombu, takzvaně, která vlastně se objeví až po tom 16.1. a ten ZIF najednou zjistí, že tam je chyba, která může ten projekt ukončit. Pojďme se podívat, s čím jsme se my v praxi setkávali a co tou časovou bombou takzvaně může být. Je to chybné nabodování projektů. To byla asi nejčastější chyba, s kterou jsme se potkávali už v průběhu zpracování žádostí o rotaci, protože jsme měli možnost i vlastně nahlédnout některým žadatelům takzvaně pod ruce. To znamená, někteří žadatelé nás poprosili o kontrolu jejich projektů, které si psali sami. A já vám řeknu takovou zajímavou statistiku: z 31 projektů, které jsme takto kontrolovali, jich 27 bylo zatíženo chybou, která by vedla následně k přebudování toho projektu z pravidla o několik jednotek bodů. To znamená, došlo nejčastěji k chybnému pochopení bodovacích kritérií, což vlastně by se později odrazilo k tomu, že ten z vás přeboduje v průběhu administrativní kontroly a to může samozřejmě k ukončení administrace. My v tuto chvíli doporučujeme zkontrolovat plnění důležitých preferenčních kritérií před pořízením toho předmětu dotace. Já v ideálním případě všem radím počkejte na podpis dohody. Máte naprosto jistotu, že projekt je v pořádku. Ale vím, že to nevždy jde a lze. To znamená, v tuto chvíli, pokud chcete pořizovat, tak tu žádost si otevřete a znova si ji projděte. znovu si ji projděte. Je to jedna stránka preferenčních kritérií a podívejte se, že opravdu jsou všechna preferenční kritéria nárokována správně. Z to potom odhalí, že případně nejsou. A pak už samozřejmě jakékoliv řešení té situace je velmi, velmi složité a často spíš řeknu neproveditelné. Která kritéria to třeba byla v rámci intervence 3373, to znamená modernizace zemědělských podniků. Největší problém žadatel vyrábí energii z obnovitelných zdrojů. Drtivá většina projektů, které jsme kontrolovala, bylo to za pět bodů, vlastně by byla přebudována tím, že žadatel řekl, a já na té střeše toho kravína budu dělat i fotovoltaiku. No jo, jenomže to neznamená, že to vyrábí. To znamená, že žadatel bude vyrábět. To znamená, zde už vidíme, že v podstatě takto odezdaný projekt by sice mohl být dneska e, doporučen. To znamená, že žadatel by e, určitě byl rád, že se vidí nad čarou, ale vlastně už je to neřešitelný problém. To znamená, on musel vyrábět energii z obnovitelných zdrojů před poraněžářství o dotaci. Takže pokud víte, že v tuto chvíli. Máte takový problém s tak si pomyslně odečtěte těch pět preferenčních bodů, které vám stejně odečte ziv při administrativní kontrole, protože nebudete schopni doložit ty přílohy, že jste před podání žádosti o dotaci tu chutovou měli, protože nemáte fakturu, nemáte povolení ERU a tak dále. A podívejte se, kam váš projekt spadne. Pokud zůstane nad čarou, je to štěstí a jedeme dál. Pokud ale spadne pod čáru, je konec. Samozřejmě pak máme opravdu nástroje, přeskumná komise, výjimka ministra a tak dál, ale potřeba říct, že toto preferenční kritérium jednoznačně říká, že žadatel vyrábí energii z obnovitelných zdrojů, ne bude. Takže velmi problematické kritérium a řeknu, bylo častým problémem a v drtivé většině by vedlo u těch projektů, které jsme viděli a byly zatíženy chybou k přebudování. Dále to byly odvody na sociálním v případě fyzických osob, respektive združení. To znamená, byly tam chyby v tom, zda počítat uh, odvody na sociální pojištění jenom fyzické osoby, či združení a tak dále, zase problém. To znamená, byly tam ty čísla zatíženy chybou, odvádělo se za celé združení, což není pravda, není reálné, to číslo bylo potom vyšší a v momentu, kdy bylo vyšší, tak vám mohlo uh, ty body vylepšit. Následně při budování byste byli přebudováni směrem dolů. Projekt, který se týká chovu dojnic, velmi častý problém. Velmi často nepochopené kritérium, přestože ono nehovoří nějak složitě, ale řekněme, plyne z nějaké, já bych to řekl, ne úplně pozornosti velmi často těch žadatelů to, co se píše pod tou čarou to preferenční kritéria. To znamená, toto preferenční kritérium jasně hovořilo, jaké kódy a jaké limity vám tyto body přinesou. A my jsme se velmi často potkali s tím, že žadatel je například předmětem projektu krmí vůz a nárakoval si ty body s textem žádostí, že krmým vozem bude krmit dojnice. To je sice fajn, ale nárok na body to nezakládá, protože krmý vůz je zrovna v kódu, který není zvýhodněn tímto preferenčním kritériem. A opět, žádatel jsem tam ty body dal, ta žádost to neodhalila, to znamená, on dneska má pět bodů, na které nárok nemá a je nad čarou. Realizuje výběrové řízení, možná ten krmný vůz pořídil, ale reálně se za tři, čtyři měsíce může dozvědět, že bude přebudován a ten projekt spadne pod hranu. U toho skotu to je velmi pravděpodobné. Tam ta rivalita byla obrovská a ztráta pěti bodů. E, velmi pravděpodobně u třetivé většiny žádů bude znamenat pát pod tu hranu 53 a znamená to ukončení administrace. To znamená, než utratíte peníze za předměty dotace, zkontrolujte si to. Zkontrolujte si to opět. E, velká část dotazů je zodpovězena v sekci často kladené to ziziv, ZIV. Vysí tam trvale, můžete si na ně spětně kliknout, udělejte to. Velký problém, chybné nabudování projektu, nejčastější problém tedy. Odevzdání projektu jeho následná změna. To byla taky častá chyba žadatelů, že nás spousta žadatelů volala, že si napsala projekt, že ho podali a později zjistili, že mohli mít nějaký body navíc. Uh, bohužel projekt lze odevzdat pouze jednou, to znamená, už ho nelze vzít zpátky. Jo, velmi často se nám to dělo, že prostě žadatel opravdu uh, nám volal, uh, já bych chtěl ještě něco v žádosti změnit, můžu, nemůžu. Proto apeluju a my to tak děláme, uh, to znamená, není cílem podávat projekty hned první den. Můžete si je napsat, vygenerujte, napište, laťte je, ale odezdávejte je až ke konci toho, toho příjmu. Neříkám poslední den, říkám ke konci záměrně. Ať máte možnost do té žádosti sáhnout, když se změní nějaká preference, když se změní nějaká informace ze strany ZIFu, ze strany ministerstva, řídícího orgánu a vznikne vám nějaký nárok na body nějakým novým výkladovým stanoviskem, a nebo se prostě změní i, i, vaše myšlení v oblasti způsobných výdajů. To znamená, ten projekt mějte napsan, nechte se ho na stole, odezdávejte ho třeba až v tom posledním týdnu příjmu, v klidu, tři dny před koncem. Nehraje to roli na úspěch, ale hraje to potom významnou, významnou část role v případě, si rozhodnete projekt změnit nebo upravit. U nás je to samozřejmě filozofie, to znamená, nechceme odezvávat hned, opravdu necháváme to v tom posledním týdnu. Nastavení vřel cenový marketing přímý výběrová řízení. Tady já řeknu jenom velmi, velmi stručně, protože to bude předmětem té poslední části dnešního semináře. Uh, je nutné teďko umět kategorizovat, kategorizovat výběrové řízení. Já jsem tady udělal takovou jednoduchou tabulku, respektive kolegyně, a tím nekřídím, připravoval takovou jednoduchou tabulku. Pokud chcete, vidíte si print screen, kde vidíte matrici, podle který vlastně můžete pro toto kolo jednoznačně operovat. Takže důležité je si říct, zda jsem dotovaný nebo nedotovaný, to je dáno procentem dotace, to znamená nedotovaný do 50%, dotovaný nad 50% dotace. Potom je potřeba si říct, jaká bude předpokládaná hodnota zakázky, to máte napravo. Máme tady ty limitní částky, to znamená, pokud mám dodávky pod 11,4 milionů, respektive 11 240 tisíc, nebo stavu pod 140 milionů 400, 000, tak jedu na 15 dnů, pokud je se vyšší 30 dnů. A teď už podle té matrice si jenom rozazujete, vlastně, jakou formu budete mít. Nechám na kolezích, těch se týká ta poslední část dnešního semináře, tyto rozpovídají trochu víc. Na co si dáte ale pozor, podle současného stanoviska, stanoviska metodického oddělení ZIFu je nutné zohlednit, na jaký dotace e, vlastně žadatel podával žádosti v případě, že jich podával tedy víc. E, pojďme si to říct příkladně. V případě podání žádosti do záměru B, to znamená rostlina, e, vemte si, že jste žadatel do 150 hektarů a podávali jste žádost záměru B, rostlinná výroba, žadatel do 150 hektarů. Tam jste podali žádost například na podmítač. Do záměru G, to znamená rostlinná výroba ostatní, jste potom podali žádost na Kypřič. Tak je nutné na tyto stroje nahlížet při stanovení výběrového řízení jako na obdobná plnění. To znamená, stanovisko ZIFu, metodického oddělení, výběrových řízení v tuto chvíli říká, pokud žádatel podával více žádostí o dotaci a ty předměty dotace spolu nějakým, souvisem souvisí, nějakým způsobem souvisí, tak je nutné jejich hodnotu pro stanovení výběrového řízení sčítat. Jinými slovy, pokud budu mít podmítač, jakožto půdospracující stroj v hodnotě 1 200 000, a v záměru G jsem pořád kýpřič, jakožto to půdospracující stroj za další milion 200 tisíc, tak to neznamená, že budu dělat reálně dva přímé nákupy. Podle tedy toho, že jsem nedotovaný, a podle té matrice bych se podíval, že jsem dvakrát do dvou milionů, to znamená dvakrát přímý nákup. A měl bych v tomto případě říct, jsou to dva stroje, který je schopno dát stejný do dodavatelů, jsou to půdospracující stroje a v podstatě se doplňují. A měl bych měl bych se zakázky, to znamená, měl bych pracovat s tím, jakože mám zakázku na 2 miliony korun. Je to velmi citlivé, tady doporučuji se vždy poradit s odborníky, protože samozřejmě je zde vždy ta křeka hrana mezi tím, co spolu souvisí, co spolu nesouvisí. Lze si samozřejmě představit třeba případ, pardon, že budu v jedné žádosti žádat například na přepravník zvířat v záměru A a potom v záměru G na kombajn na brambory. Tak tady jednoznačně řeknu, ty stroje spolu nikterak nesouvisí. Kombajn na brambory nikterak nesouvisí, nepodmiňuje, nedoplňuje se ve funkci s, s, přepravníkem zvířat. Ale samozřejmě u toho podmítače a už jsme na té hraně velmi, velmi tenké. Samozřejmě neříkám a priori, když já to v tomto případě zvolí variantu dvakrát přímý nákup, že to musí být i hned problém, ale je nutné se připravit na obhajobu, ze strany ZIFu, zejména ze strany oddělení kontrolního, které má na starosti kontroly, a podle současného metodického výkladu, proč tak učinil, co ho k tomu vedlo, a zda náhodou nerozdělil účelově zakázku do dvou nižších kategorií, aby obešel veřejné výběrové řízení. Takže tady skutečně doporučuji v oblasti těch výběrek poradit se vždy s odborníky a nechat si, nechat si doporučit poradit. Jinak, samozřejmě, sankční systém v oblasti výběrových řízení není ten, který jsme se dívali, ten ABC a tak dále. Sankční systém v oblasti výběrových řízení je poměrně drsný, obsahuje, řekněme, sankce od 1% častěji přes 5% k 25% z hodnoty zakázky až samozřejmě ke 100%. Takže ten umí být velmi drsný. On to totiž není sankční systém té sankci, takzvaně se říká finanční oprava, takže proto není ustanovení sankční, ale je to ustanovení finančních oprav. A ale pozor na to, když už ten projekt máte úspěšný, máte ho perfektně nabudovaný, tak je velká škoda si ho nechat pokazit na špatně zrealizovaném výběrovém řízení. Na co si dát dál v administraci prvního kola, tedy pozor. Včas vyhlásit výběrová řízení, bylo možné dokončit a odezdat do 16.1. Slušně odpočítávejte si ty luty, odpočítávejte si ty dny, nezapomeňte, že nám do toho vstoupí prosinec a a tak dál. Takže není to vůbec legrace. Možná zkušenost, kterou máme, je poměrně nemilá, tak je to zkušenost s Českou poštou, kdy si necháte obálky chodit samozřejmě poštou, což můžete, máte na to právo, ale stává se nám velmi často, že nám třeba obálka přijde do výběrového řízení až o tři dny později protože prostě není doručena včas tou českou poštou. Takže skutečně myslete na to i v nějakým nastavení a aby vám ty obálky stačily chodit včas. Pokud chcete kombinovat s PGDLF, je možné kombinovat podporu z rozvoje venková s PGDLF, je nutné myslet na sled událostí. To znamená nejprve podat žádost na PGDLF až potom podepsat kupní smlouvu nebo smlouvu o dílo. Je to častým problémem, žadatelé nám volají, že jsme si tedy toho 16. ledna odevzdali naziv, smlouvu o dílo, vítěz, výběrka, všechno v pořádku a ty říkají, a kdy můžeme podat PGDLF. A ta správná odpověď by byla před týdnem. Jo, to znamená na to pozor, nejprve podat žádost na PGRLF a potom teprve podepisovat smlouvu, ať už kupní nebo odílo s dodavatelem. U přímých nákupů pozor na hnutu zakázky, taky se s tím potýkáme velmi často. Žadatelé nám tvrdí, dneska ta mašina stojí 1,9 milionů, já jsem po dvěma milionama bez DPH, tak přece můžu dělat přímý nákup. Já říkám, ano, můžete, ale když chcete ten stroj kupovat, žadatel mi odpoví za rok a půl, máme problém, protože mašina, která dneska strojí 1,9 milionu korun, reálně nemusí stát za rok nebo roka půl stále 1,9. Naopak se předpokládá, že bude stát přes 2 miliony korun. A pak tu máme problém. A pak tu máme problém, protože pokud ten samý stroj si žadatel odložil do přímého nákupu, protože deklaruje, že bude stát 1,9 milionu, a co za rok půl dozví, že stojí přes 2 miliony, tak vlastně měl realizovat výběrové řízení. A to neodezdal do 16.1.24. To znamená opravdu pozor u těch limitních částek, doporučuji, raději udělejte výběrové řízení veřejné, budete předcházet problémů v budoucnu. Do odezdání příloh nejpozději tedy do 16.1. musí být stavební povolení pravomocné a platné. My jsme se to řekli i u těch lesů, že se to týká i, i vlastně těch intervencí spuštěných v druhým kole rozvoje venkova. Týká se to samozřejmě i tady. Pokud tedy projekt váš podléhá stavebnímu řízení, ohlášení, stavebnímu povolení, veřejnoprávní smlouvy a tak dále a tak dále, nezapomeňte to pořešit se stavním úřadem tak, aby bylo pravomocné a platné do 16.1. Opět nezapomeňte na to, že tam máme prosinec, kdy lze očekávat, že půlka prosince v podstatě bude ve znamení dovolených a to i na úřadech. Takže ať ten čas tam a, potom nám nechybí. Sledovat datovou schránku portál Farmáře. Já věřím, že to tady kolegové budou opakovat a, stále dokola, já to taky budu opakovat stále dokola. Samozřejmě nezareagování na chybník, nezareagování na žádost o doplnění znamená Problém A ten problém je často neřešitelný v podobě ukončení, uh, ukončení administrace. Tak, uh, když se podíváme dál, jedeme k poslední části uh, mého bloku, a to je harmonogram aktuálně známé informace k příjmu žádostí v uh, roce 2024. Uh, tak to vypadá v tuto chvíli harmonogram plánovaných výzev, uh, to znamená, můžeme se těšit na jarní kolo zhruba v Dubnu a na podzimní kolo v Říjnu. Uh, jarní kolo uh, nám uh, bude disponovat operacemi uh, 3573 technologické investice v lesním hospodářství, 3673 investice do lesnické infrastruktury, 3773 technologie snížení emisí skleníkových plynů a amoniaku, 4073 vodohospodářská opatření v lesích, 4373 neproduktivní investice v lesích, 4473 přeměna porostů náhradních dřevin a 4573 investice do nezemědělských činností. My si k některým z nich tady řekneme pár, pár základních informací, zejména těm, který by vás mohli zajímat nejvíce. Zároveň se podíváme i na podzim, to znamená říjen, kde se opakuje vlastně to, co jsme měli v prvním kole, plus navíc tedy Investice do obnovy kalamitních ploch a investice do ochrany milíračních splňujících dřevin, to znamená, spojí se nám v podstatě v příštím říjnu, v tom podzimním kole, vlastně dneska první a druhý kolo, které máme první za sebou a druhý před sebou. Pojďme se podívat do nějakého detailu, takže pojďme se podívat do toho dubna 24, technologické investice v lesním hospodářství, pár základních informací, známe to z minulosti, podpora je zaměřena na technologické investice v rámci lesního hospodářství, to znamená lesní stroje primárně. Budeme tady mít čtyři záměry. Záměr A, investice do technologie pro hospodření v lese, pro držitele lesů, to znamená pro osoby, které mají lesy ve vlastnictví, nájmu, vypůjčce a tak To znamená lesnická technika, známe vyvážečky, lesní traktory, štípače dřeva a tak dále Nově bude zařazen záměr B, to znamená to samé, ale pro dodavatele lesnických služeb. Dlouho nám to tady chybělo. Je samozřejmě otázkou, jestli tady ještě nějaký dodavatel lesnických služeb je, protože už není skoro co těžit, ale řekněme si, že jsme se dočkali vlastně i službám nabídnout investice do technologií pro lesní hospodářství. Definice žadatele potom bude taková, že vlastně podíl příjmů v oblasti lesnictví a těžby dřeva dosahuje alespoň 80% celkových příjmů žadatele. To znamená, že je nutné, aby žadatel byl skutečně poskytovatel, to i čo žadatel byl poskytovatel lesnických služeb, což se bude prokazovat podílem příjmu z této činnosti. Záměr C investice do lesních školek a záměr D investice do základního zpracování dřeva, to znamená nějaké lesnické provozovny. Výše dotace ve všech záměrech bude 50% způsobilých výdajů. Investice do lesnické infrastruktury, zase známe z minulosti, příjem duben 24, ten datum ještě samozřejmě není upřesně. Nutné si říct, že probíhají pracovní skupiny pro to jarní kolo, respektive budou probíhat pracovní skupiny, které budou upřesňovat jak detaily pravidel, tak budou upřesňovat samozřejmě, samozřejmě i termíny, lhuty a další parametry. To znamená, s tím detailem věřím, že se vám potom přihlásíme někdy koncem zimy, začátkem jara právě příštího roku s konkrétními informacemi. Ale toto je pro vás základní informace, víte, na co se připravit. To znamená investice do lesnické infrastruktury, dva záměry. Záměr A, investice do lesních cest, výše dotace 80 ze způsobilých výdajů. Záměr B, stavební investice do skladu dříví Z dotací 50 způsobilých výdajů. Tak, posuneme se na technologie snížení emisí skleníkových plynů a čpavků. Duben 24, to už je pro zemědělské podnikatele. Uh, někteří z vás pravděpodobně znají nebo si pamatují tady ten dotační titul uh, z dob životního prostředí, to znamená operačního programu životního prostředí. Uh, nově uh, tuto kompetenci převzalo Ministerstvo zemědělství, ten titul ale nebude totožný. A ten titul si víc přirovnejme uh, k prvnímu kolu PRVčka modernizaci zemědělských podniků, to znamená. Uvidíme v pravidlech určitý výčet strojů a technologií do rostlináři výroby eh, s danými limitními částkami, to znamená budou tam primárně technologie pro přesné návko a indusíku a precizní zemědělství, technologie pro aplikaci organických a statkových hnojiv přímo do půdy, to znamená cisterny, rozmetadla a tak dále technologie příjmeho setí rostlinných zbytků, pořízení technologie zlepšující mikroklima ve stále, technologie snižující emise skleníkových plynů a amoniaků v živočišné výrobě, včetně uh, vlastně objektu pro skladování trusů, kejdy a hnoje. Uh, budou tam například pračky vzduchu, robotická zařízení na odklid kejdy, zakrytí kejdových jímek a tak dále. V součástí intervence vlastně se dočkají i bioplinkaři, protože bude podpora zemědělských bioplynových stanic na zastřešení koncových skladů digestátu s cílem tedy zvýšení reakčního objemu a akumulace bioplynu. Takže očekáváme, že to bude taková vlastně, řekněme, takové menší kolo výdajů do zemědělské prvovýroby, to znamená ujíme sazebník strojů, sazebník technologií s limitními částkami a za podpory dotace 50% do rostlinné výroby a bioplynových stanic a 60% pro živočinnou výrobu. Podle mě to bude velmi zajímavé dotační kolo, určitě budeme informovat. Dále to diverzifikace, to znamená investice do zemědělských činností, opět známe z minulosti. Jedna, řekněme, úroveň je agroturistika, druhá úroveň jsou přidružené výroby. To znamená, určitě není potřeba dál rozpovídávat, co všechno lze. Řeknu jenom příkladně nejčastěji. Samozřejmě vedle té, vedle té agroturistiky to byly potom k činnosti související se stavebnictvím, dílenstvím, truhlařina a tak dále a tak dále. To znamená, pokud uvažujete diverzifikovat svou zemědělskou činnost o další činnost, přidruženou výrobu, tak samozřejmě tento titul je proto určen. Můžeme pořizovat stroje, stavby, technologie, Podmínka určitě důležitá je, že žadatel musí vykazovat minimálně 30 příjmů ze zemědělské prvovýroby k celkovým příjmům za poslední účetně uzavřené období. To znamená, podívejte se do účetnictví roku 2023, protože v roce 2024 se budeme odkazovat právě na rok 2023. A pokud nedosahujete 30 je čas s tím ještě něco dělat, abyste mohli být způsobilým žadatelem. Alternativně je možné to nahradit vlastně řekněme, hospodaření v lese s minimální měrou 10 hektarů. Co bude změna oproti, oproti minulosti, že nebudou moc žádat velké podniky? To znamená, byli jsme zvyklí, zvyklí na odstupňování dotační podpory velké, střední, malé a mikro. Teď to bude pouze kategorie mikropodnik, malý a střední podnik. Maximální míra podpory bude činit 60 To přesné rozložení té podpory, zase to odstupňování je předmětem pracovních skupin a nastavení pravidel, ale lze očekávat, že mikropodniky se dočkejí podpory až 60 a čím větší podnik, tím bude podpora odstupňována níže. Uh, když se podíváme už do podzimu, uh, tak uh, tady budeme mít dnes, již můžu říct, uh, staronovou intervenci investice do zemědělských podniků. To znamená, máme v první kole za sebou, bude nás čekat příští rok v říjnu. Uh, tak tam jednoznačně uh, podpořeny stroje, stavby, technologie do rostlinné živočišné výroby. Ty satelinky byly obrovské, to znamená ty seznamy těch strojů, které jsme viděli uh, v této intervenci v prvním kole, limity do všech možných stájí, uh, skladů, uh, technologií a tak dále. Takže vlastně toto se nám zopakuje. Výše dotace je očekávaná na 40 s tím, že jsou tam 20% bonusy nebo dva možné 10% bonusy, 10% pro mladé začínající zemědělce a 10% pro uh, ekologii. Takže v podstatě můžeme se už tuto chvíli ale opřít o pravidla prvního kola. Ta analogie tam bude velmi, velmi podobná. Dále je to potravinář, zase říjen, opět můžeme říct, že se nám zopakuje. To znamená, tři záměry očekáváme: zemědělské podniky malé, střední, zpracovatelské podniky malé, střední a zpracovatelské a zemědělské podniky velké, výše podpory 30% plus 20% bonusy pro mladé začínající zemědělce a pro mikro a malé podniky. Opět analogie totožná, jako známe vlastně teďko z prvního kola příjmu žádostí. Zájem činnosti mladého zemědělce, dva záměry muži ženy, základní sazba milion a půl korun, v případě klasického zemědělství, v případě, že žadatel o tu dotaci zapojí do svého podnikatelského plánu zpracování vlastní zemědělské produkce, tak se sazba navyšuje až přes 2 miliony korun. Opět analogie totožná. Zde ale řeknu jednu věc, nedokážeme v tuto chvíli vydefinovat, nedokážeme vydefinovat, zda žadatel musí při vstupu do té operace již něco mít, jako jsme to znali z minulosti, anebo bude vlastně Řekněme, přistoupeno ke stejnému principu, jako tomu bylo v první kole. To se dozvíme až při přípravě pravidel. Opět pracovní skupiny budou probíhat, lze je očekávat někdy později na jaře či v létě, kdy vlastně budou pravidla diskutována na řídícím orgánu a s vašimi nevládkami. Pokud máte jakékoliv připomínky k pravidlům eh, do budoucna, poznatky, co by bylo vhodné změnit, upravit a tak dále, tak jinak je samozřejmě můžete poslat nám, eh, my je budeme interpretovat dál v rámci pracovních skupin, anebo se obraťte na eh, nevládky, které vás zastupují, eh, agrární komora, zemědělský svaz, mladí agrárníci, eh, v podstatě z asociace soukromých zemědělců a tak dále a tak dále, eh, kteří vlastně na těch pracovních skupinách sedí a hájí tam vaše zájmy takže tam zcela jistě doporučuji je informovat. Máme tady nějaké dotazy, které přišly už vlastně včera a předevčírem, takže já na ně zkusím tady rovnou odpovědět. Kolega si odpovídá průběžně na dotazy, které se tam objevují, ale zatím, zatím se tam nebojí žádný, tak kolega je zatím bez práce, takže pokud máte dotazy, určitě pište, ať ho tady zaměstnáme. První dotaz, který byl položen e-mailem před několika dny, kolik procent budou navýšeny limity u rekonstrukce lesních cest, kód 003, bude zrušeno nesmyslné členění na objekty lesní cesty, kdy neodpovídají maximální limity skutečnosti. Na objekty je zbytečně vysoký maximální limit, na samotnou cestu pak příliš nízký maximální limit, za který není možné cesty realizovat. Způsobuje to problémy při výběru řízení, nacenění rozpočtu, kdy vyhraje uchazeč, který nacenil cestu například o 50 dráž, než je maximální limit cesty, naopak objekty podhodnotil, takže žadateli je pak stanovena dotace ne z celkové ceny, ale pouze z poloviny ceny díla. Za tak nízkou dotaci pak většina investorů od realizace ustoupí. Není možné ušetřit, abychom diktovali uchazečům, nakolik mají který objekt nacenit. Pokud máte nějaké řešení tohoto problému, prosím o sdělení. Děkuji. To je přesně jeden z těch podnětů, o které jsem hovořil před chvilkou, který podsuneme dál na pracovní skupinu. Je jasné, že prostě ty limity jsou nějak nastaveny, je potřeba je nastavovat rozumně ze strany poskytovatele dotace, takže my víme, že tento problém tam v minulosti skutečně byl. A jasně, eh, zadavatel nemá vlastně možnost, jak, jak ovlivnit eh, účastníky, aby, aby eh, mu tu nabídku podali takzvaně zoptimalizovanou, to znamená takzvaně, aby jako ideálně vycházela na limity. Eh, to v podstatě není možné nebo nelegální cestou. Takže eh, my tento podnět posuneme dál, eh, pošleme ho na pracovní skupinu a budeme tam o tom hovořit. Teď je právě ideální stav, protože jak jsme si podívali do harmonogramu, tak eh, plánovaná výzva na lesní cesty je duben, takže ty pracovní skupiny jsou před námi. Druhý dotaz. Proč Česká republika posuzuje velikost podniku jinak než Evropská unie? Neměla by metrika být schodná? Proč jsou znevýhodnění zemědělství prvovědci zaměřením klasické produkce obeloviny, oleniny, písniny, cukrovka? Tady bych trochu odporoval a to v té věci, že velikost podniku je v celé EU posuzováno schodně, tedy na základě nerzín komise číslo 651 2014. Toto nařízení člení podniky do kategorie mikro, malý, střední a velký podnik. To znamená, ta metodika je jednotná na území celé České republiky a celé Evropské unie. To znamená, tady bych řekl, že není rozdíl. Kde ale si myslím a kam se domnívám, že byl směřován ten dotaz, tak byl směřován do zemělské prvovýroby a do intervence 3373. A to teda v případě kategorizace v intervenci eh, zmíněné na podniky do 150 a nad 150, kterou půjde Filpis k určitému datu. Tady samozřejmě se jedná o, pokud bychom se teda bavili o tom, že toto a tak to byl směřován dotaz, eh, tak toto je rozhodnutí eh, v rámci České republiky skutečně a jedná se o politické rozhodnutí. Takže tady je nutné samozřejmě se ptát zjednodušeně zákonodárců a tvůrců pravidel, ale víme, že to vychází z nějakého historického potextu a ta hra na 150 hektarů se provází nejenom touto intervencí, ale dneska například i redistributivní platbou a tak dále. Takže je to politické rozhodnutí. Investiční dotace, to je možná, možná už odpověď na dotaz číslo 2, proč jsou znevýhodňování zemědělství pro se zaměřením klasické produkce. Investiční dotace jako takové mají za úkol vlastně mimo jiné podpořit konkurenceschopnost zemědělských podnikatelů v České republice. Právě například intervence 3373 má za úkol řešit některé slabé stránky českého zemědělství, především však vyšší nákladovou náročnost výroby, nedostatečnou úroveň stavebních i technologických investic, zejména v některých odvětvích citlivých komodit. Dále je potřeba vyřešit nedostatek pracovních sil, pracovně náročných komodit a využít potenciál digitalizace a automatizace v redukci provozních nákladů při aplikaci principu precizního zemědělství. Účelem tedy té intervence je tak podpořit pořízení investic do zemědělské výroby vedoucí ke zvýšení účinnosti využívání výrobních faktorů, modernizaci nebo zlepšení jakosti vyráběných produktů zemědělské prvovýroby a snadnějšímu přístupu k novým technologiím s výrazným inovačním potenciálem tam, kde je obnova zásadní pro další činnost. To byla jako citace ze strategického plánu, který vlastně odůvodňuje a vlastně byl předmětem schvalování Evropskou komisí a DG Agri v rámci, v rámci vlastně implementace těchto intervencí České republice. Zjednodušeně řečeno bych řekl, že v oblasti pěstování obylovin či vlastně olejnin je a bylo vyhodnoceno, že se jedná o dlouhodobě rentabilní sektory a její delší podpora by byla právě na úkor citlivých sektorů. To znamená, my musíme při tvorbě vlastně těch pravidel a při tvorbě strategického plánu obhajovat, proč budeme něco podporovat a něco ne. A samozřejmě podporovat dlouhodobě rentabilní sektory, je, je prostě problém. Je prostě problém a neprošlo by nám to tou, tou, tou komisí. V oblasti pícnín je to spíš zase, řekněme, takové rozhodnutí v rámci úspor, a to teď nemyslím úspor, které se řeší na vládě, ale bavme se úspor vůči ostatním investicím, protože vlastně stroje pro pícniny byly vyhodnoceny jako stroje běžné a v podstatě bylo řečeno, že lze je například v místní akční skupině. A když to intervence 3373 by skutečně se měla zaměřit primárně na a, precizní stroje, stroje půdoochrané, a, či stroje, které pomůžou vlastně primárně ke snížení pracnosti a, ve výrobě. A vlastně dneska už řekněme, že lis na balíky, a, žací stroj a tak dále je v podstatě už opravdu strojem běžným, není v ničem precizní a, a ty dotace se nám otvírají právě přes ty místní akční skupiny. Agroturistika, podmínky. Takový specifický dotaz, Zečerpatý na budování jurty bude program na realizaci vzdělávacích akcí, Budou, budu pořádat akce, pardon, budu pořádat exkurze, tábory, praxe pro studenty. V současné době se nám ta pravidla připravují proto to jaro, takže na dotaz nelze zodpovědět zcela přesně, to znamená v tom úplně výsledném detailu. Nicméně, cílem této intervence je vlastně podpora malokapacitních ubytovacích zařízení, řekněme hotelového či penzionového typu. To znamená, já neznám přesný uh, detail technického řešení té jurty, ale například se můžeme bavit o tom, že není uh, možné pořídit například i Bungalov, uh, který vlastně bude sloužit, řekněme, k takové rekreaci, kdy tam přijedete, vezmete si od správce klíče a za 14 dnů vašeho pobytu nebo po 14 dnů vašeho pobytu je hodíte do skránky a jedete domů. To není ubytování hotelového či penzionového typu, to znamená, není tam ten rozsah služeb. Takže. Samozřejmě museli bychom se podrobněji seznámit s tím, jak bude provoz jurty probíhat. Nicméně, pokud by se jednalo o objekt trvalý, který by splňoval podmínky hotelového či penzionového typu, tak to lze. Co si představit pod pojmem zjednodušeně řečeno, ta fráze v pravidlech není hotelového či penzionového typu, to je taková spíš přibližovací fráze, tak jsou to vlastně služby, které penzion či hotel poskytuje. Penzion například poskytuje pravidelné, pravidelnou výměnu třeba prádla, umožňuje snídaně a tak dále a tak dále. Takže je potřeba samozřejmě si vydefinovat, jaký rozsah služeb vlastně bude aplikován, a vlastně v jakém režimu. Ale rovnou řeknu, že pokud by ta jurta měla být předmětem třeba pořádání táborů, a pojďme tedy dětských táborů například, tak to není splněno. Nejedná se o malkovací ubytovací zařízení v, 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 v tomto, titulu. Nicméně doporučuji tazateli, aby jsme se spojili potom napřímo a řešili konkrétní situaci i s konkrétním technickým řešením, i případně za pomoci metodického oddělení. Jinak v oblasti exkurzí, respektive vzdělávacích akcí, doporučuji využít spíše regionální granty či podpory z místních ročních skupin. Tábory praxe pro studenty nejsou sami o sobě vlastně způsobeným výdajem v rámci intervencí z rozvoje venkova. Takže tam skutečně se zaměřit na krajské granty, na podpory z místních skupin a tak dále, protože vlastně v rámci rozvoje venkova lze pouze dělat odborné vzdělávací akce ještě třeba v prvním kole byla možnost žádat zpětně v minulém programu nebo z, na tituly z minulého programového období na vzdělávací a informační akce, ale to se musí jednat o vlastně odborné vzdělávací akce pro cílovou skupinu, to znamená pro zemědělce například a tak dále. Takže tady spíš doporučuji zaměřit se právě na granty ostatní. Tak, kolega tady teďko dostal jeden dotaz, možná na něj ještě odpovíme, než přidám, nebo možná si uděláme krátkou pauzičku, ale ještě kolega, jestli můžu poprosit, Vašku, řekneš nám ten dotaz? Dotaz ještě Dobrý chtěl bych se zeptat na MAS. Budou k dispozici nová pravidla no, pro opatření MAS, která navazují na změny pravidel SZP, nebo prozatím zůstanou stejné jako do posud? Most děkuji. Dobrá otázka, takže týká se vlastně změny pravidel pro masky. Určitá změna v pravidlech pro masky už vyběhla a v tuto chvíli vlastně lze očekávat, že další změny budou před námi. To znamená, vy se držte stále pravidel vyhlašovaných výzev, která jsou v současné době platná. To znamená, vlastně řídíte se platnou právní úpravou, a to i v oblasti těch pravidel. To znamená, masky vždy odkazují o své výzvě, podle jakých pravidel se jede. A ano, očekáváme, že ke změně pravidel v rámci implementace nové SZP bude docházet. Takže ano, lze očekávat průběžnou změnu pravidel MAS. Na druhou stranu, my v té historii ty masky vidíme, že se vlastně ke změně pravidel sáhlo několikrát. Takže zároveň doporučuji, abyste sledovali ty změny průběžně, protože jenom za minulé programové období se v průběhu toho programového období, tuším, upravila pravidla minimálně dvakrát či třikrát. Z mojí strany to v tuto chvíli vše, to znamená, tady máte ještě případný kontaktní informace na mě, takže můžete psát. Můžete telefonovat, samozřejmě můžete i na web www.agroteam, kde najdete kontakty i na mé kolegy. My zůstaneme samozřejmě v tuto chvíli stále online, ale navrhuji teďko desetiminutovou pauzu a v 10.40 by kolegové pokračovali v dalších částech, jestli budete souhlasit. Takže ode mě děkuji za pozornost. Tak dobrý den, jmenuji se Jolana Rejchrtová, pracuji na regionálním odboru Hradec Králové na oddělení projektových opatření a v kostce bych vám tedy schrnula, tak jak předeslal pan inženýr Weber, co se týká administrace příjmu žádostí. Co se týká tedy administrace, tak pan inženýr Weber už spoustu věcí zmínil, nebo už jste i vyzkoušeli někteří v rámci prvního koláči či předchozího programovacího období, žádné velké změny neproběhly v samotné administraci ani v podávání žádostí o dotaci, takže spíš jenom připomenu uh, pro ty, kteří v prvním kole žádosti nepodávali. Obsahem prezentace tedy bude přijímané intervence, to už jste viděli, základní podmínky žádosti, podání žádosti, portál farmáře, trošku přiblížíme a připomenu jednotlivé body k registraci žádosti a vůbec k postupu té administrace samotné. Kde hledat informace? Zaprvé je tedy možné buď podle QR kódu, který vás odkáže hned na webové stránky ZIFu, tak jak vidíte, anebo potom www.zif.cz už najít podle jednotlivých tedy sekcí. To znamená, že poskytuje v tomto případě strategický plán 2023 až 2027 projektové intervence a následně si vyberete intervenci, o kterou máte zájem. Dá se tam najít i historie, to znamená, pokud už budeme třeba v příštím roce v druhém kole u intervence 3373, zároveň tam budou i Soubory k prvnímu kolu. To znamená, pokud žadatel bude mít investiční záměr a bude chtít pomalu připravovat žádost, přestože ještě pravidla nebudou zveřejněna, nebude zveřejněn ani formulář žádosti o dotaci, je možné použít pravidla pro první kolo jako takový odrazový můstek. Každopádně v tu chvíli je potřeba počítat s tím, že pro každé kolo jsou ta pravidla aktualizována a je nutné pracovat s pravidly aktuálními. Teď už tedy k samotnému druhému kolu, to znamená intervence 3873, investice do obnovy kalamitních ploch a inter, intervence 3973, investice do ochrany melioračních a zpěvňujících dřevin. Už bylo zmíněno, že vlastně celková alokace na tyto dvě intervence je cirka 128 milionů. Základní podmínky žádosti byly zmíněny, jenom připomínám. Žádosti se tedy podávají za každou intervenci, po případě záměr, pokud v té dané intervenci je samostatně. Co se týká teď konkrétně intervencí pro druhé kolo, žadatel může podat v rámci intervence těch žádostí více oproti třeba kolu prvnímu, kde nebylo možné dávat více žádostí. Každopádně, jak apeloval pan inženýr Weber, pokud podáte více žádostí na stejný předmět podpory, je nutné tu jednu žádost nebo více žádostí stáhnout, aby byla ukončena administrace. A v podstatě jsme administrovali jenom jednu žádost. Posílá se přes portál farmáře. To znamená, že žadatel potřebuje už mít účet na portálu farmáře. Jenom připomínám ještě jednou: dopředu rozmyslet preferenční kritéria, na která žadatel chce dosáhnout a na která dosáhnout může. Pokud žádost odešlete, už není možné žádost změnit. Teď jsem se setkala v prvním kole s dotazy v průběhu. Včera jsme odeslali žádost, je možné ji zrušit nebo vzít zpět a odeslat novou. Uvědomili jsme si, že jsme zapomněli ještě na jedno preferenční kritérium, nebo naopak zjistili jsme, že preferenční kritérium, které požadujeme, nejsme schopni plnit. Na to opravdu pozor. Ani dodatečné navýšení procenta nebo výše dotace není ze strany žadatele možné, takže jenom připomínám a opakuji, co už bylo řečeno. <těk> Co se týká podání žádosti, je uvedeno v obecné části pravidel. Pokud žadatel není jistý, jaké jsou termíny k té samotné administraci, uh, najde v kapitolách číslo 5, tak jak je tam ta administrace popisována. Druhé kolo příjem začíná 21.11. v 8 hodin a končí 12.12. 12. v 18 hodin upozorňují ne do půlnoci, ale jenom do 18 hodin. Žádost musí být vygenerována z účtu žadatele, který si založí na portálu farmáře. Co se týká té samotné žádosti pro generování na portálu farmáře, bude pravděpodobně spuštěna tedy 21.11. Jak zmínil pan Weber, nemusíte mít strach, že byste byli limitováni tím, že hned 21.11. v 8 hodin nezašlete žádost a v tu chvíli nemáte šanci získat dotaci. Určitě jsou tam tři týdny, takže žádost doporučuji stáhnout, připravit. V případě potřeby kontaktovat infolinku nebo i uh, pracovníky třeba regionálního odboru k tomu, aby abyste skonzultovali, pokud vám něco nebude v tom formuláři jasné. Žádost samozřejmě kompletně vyplnit a odeslat tedy z vlastního účtu na portálu Farmáři. Za datum podání žádosti se považuje datum odeslání přes portál a následně žadateli auto, žádost bude automaticky e, zaregistrována a žadateli následně odešle portál farmáře potvrzení o odeslání žádosti respektive o registraci. Portál Farmáře asi už většina má zkušenosti, je to tedy informační portál dostupný přes internetové stránky. Dostanete se na něj jak z webových stránek ZIFu, tak z webových stránek Ministerstva zemědělství. Uh, na portál, Co najdete na portálu? Poskytuje tedy uh, přístup k informacím, individuálním vašim daným žádostem k jednotlivým projektům po případě k žádostem na uh, jiná opatření. Je základním komunikačním nástrojem pro podávání žádostí, to znamená, uh, pokud chcete podat žádost ať už teď do druhého kola nebo do kteréhokoliv následujícího kola, není možné zaslat formulář jenom na podatelnou přes stránku. Schránku, pardon, opravdu musíte přes portál farmáře. Přístup do portálu je pouze tedy pro registrované žadat uh, uživatele a žadatel může získat registraci, to znamená uživatelské jméno a heslo, buď osobním podáním žádosti na regionálních odborech nebo na odděleních přímo žádostí a ALPIS či na centrálním pracovišti. Co se týká tedy doručování formulářů nebo informací ze strany ZIFu, bylo zmíněno doručení fikcí. Uh, u žadatelů, kteří mají uh, datové schránky, je dokument prioritně zasílán do datové schránky. V případě, že je v datové schránce uh, přečten, je odeslán zároveň i na portál farmáře. Pokud se žadatel nepřihlásí do datové schránky, uh, je uh, dokument považován desátým dnem. Od odeslání do datové schránky za doručen. Ve chvíli, kdy žadateli připadne poslední den lhuty, kdy si adresát zprávu dodanou do datové schránky nebo na portál farmáře nevyzvedl na sobotu, neděli nebo svátek, pak se za poslední den lhuty doručení bude považovat nejbližší příští pracovní den. Kde najdete tedy přístup na portál farmáře, vidíte je zvýrazněno. Tak to vypadá úvodní stránka. Pokud budete chtít pracovat v portálu, určitě doporučuji projít si manuály. Veškeré manuály vlastně najdete na jednom místě, to znamená sekce Nová podání. A potom srolovat dolů na žádosti programu rozvoje venkova a vybíráte už podle toho, k čemu hledáte manuál. Zároveň jsou zde uvedeny i instruktážní listy k vyplňování žádosti o dotaci pro jednotlivé intervence. Tak, jak jsem řekla, portál farmáře je tedy primárním komunikačním kanálem z hlediska doručování dokumentů. Uh, pokud je žadatel fyzická osoba bez datové schránky. V případě, uh, že žadatel má datovou schránku, nejprve se dokument zašle do datové schránky, pak je následně odeslán do portálu farmáře. Uh. Portálu Farmáře si můžete nastavit kontaktní údaje, respektive pokud podáváte žádost do programu rozvoje venkova, portál Farmáře vás nepustí k odeslání žádosti ve chvíli, pokud tam nemáte uvedeny kontaktní údaje. Kontaktní údaje lze rozdělit na tři části, to znamená přihlášení do portálu, a potom je možnost v portálu si nastavit jak notifikační e-maily tak kontakty, aby na daný uvedený kontakt bylo zasíláno veškeré novinky, webové novinky, notifikace obecné, které se týkají uh, programu rozvoje venkova, a aby žadatel měl v podstatě veškeré aktuální informace. Manuály pro podrobné nastavení těchto identifikačních a kontaktních údajů najdete též v portálu Farmáře. Připravila jsem slajdy do této prezentace pro případ, když byste chtěli nastavovat, abyste měli třeba po ruce ať už tuto prezentaci a našli jste, kde ten manuál vlastně lze spustit. Vzhledem k tomu, že žadateli vlastně nejsou speciálně odesílány informace typu, kdy žadatel je vyzýván k doplnění projektu nebo třeba k podpisu dohody, je vhodné mít nastavenou e-mailovou adresu, kde. Bude zasílána automatická informace o tom, že na portál farmáře přišel žadatelý dokument. Jak jsem zmínila, při podání samotné žádosti je vyžadováno vyplnění e-mailové adresy hlavní kontaktní osoby pro poskytování informací. V případě, že ta adresa není vyplněná, žádost nelze přes portál farmáře. Podat. Ty kontaktní osoby, co se týká našich zkušeností z regionálního odboru, využíváme i případně telefonický kontakt, pokud je potřeba s žadatelem komunikovat ohledně nějakých nejasností nebo případného doplnění nebo upozornění, že v té žádosti je potřeba něco doplnit nebo vyřešit, co není zřejmé. Co se týká tedy samotné administrace, je to stejné jako v kolech předchozích, ať už starého programovacího období nebo teď prvního kola. To znamená, registrace probíhá na příslušném regionálním odboru. O zaregistrování je tedy žadatel informován následným sdělením oznámením na portálu Farmáře. Co se děje se žádostí po registraci? V podstatě po ukončení uh, termínu příjmu žádostí uh, proběhne uh, seřazení podle počtu bodů, tak jak bylo zmíněno, a v případě stejného počtu bodů potom podle velikosti investice. Uh, žádosti jsou rozděleny na doporučené a nedoporučené. Tato informace by měla být zveřejněna nejpozději do 19. prosince, to znamená, doporučuji sledovat webové stránky, kde tento seznam bude vyvěšen. V předchozích kolech, i v tom prvním, co bylo přijímáno v letošním roce, byl seznam zveřejněn i o pár dní dříve. Co se týká druhého kola, tak nebudou v seznamu ani náhradníci, ani nebude zásobník projektů, ale projekty budou rozděleny pouze na doporučen, nedoporučen. Projekty, které budou doporučeny, dokládají tedy povinné, po případě nepovinné přílohy a dokumenty k výběrovému řízení. Toto dokládání je pro druhé kolo s termínem nejpozději do 16. dubna opět 18 hodin. Jenom upozorňuji, že ZIV k předložení těch povinných či nepovinných příloh nezastýlá žádné výzvy. To znamená, stává se nám, že žadatel nestihne tento termín a 17. dubna bude volat s tím, že nedoložil a už má portál zavřený. Že nebyl nikým vyzván, aby dokumenty doložil. Upozorňuji: nechodí nic, žadatelé, doložte, hlídejte si, prosím, seznamy, hlídejte si tento termín. Tak. Pro doložení těch příloh samozřejmě jsou nějaké limity ve velikosti dokumentů. Kdo jste žádosti podával, už s tím máte zkušenosti. V posledních letech jsem nezaznamenala ani dotazy, ani nějaké problémy s tím, že by portál nefungoval, že by nešla nahrát příloha. Tak ve chvíli, kdy tedy 16. dubna se uzavře portál farmáře, je oficiálně spuštěna administrace. Samozřejmě pokud jsou přílohy doloženy dříve, je možné administraci zahájit dříve. To znamená, že třeba se může stát, že budete mít informace na portálu, že už je žádost administrována i před 16. dubnem. Co se týká administrativní kontroly, výsledky se žadatelé tedy dozvídají na portálu farmáře z dokumentů, většinou z chybníků, to znamená, proběhne administrativní kontrola na regionálním odboru. Můžeme zjistit, ať už nedostatky, ať už odstranitelné či neodstranitelné. Odstranitelné nedostatky znamená, že v žádosti je něco nejasné nebo jednotlivé stránky žádosti nejsou v souladu. Například uvádíte jako žadatele na B1 popis opis toho samotného investičního projektu, té samotné investice a zároveň na C1 je uváděna velikost té investice, cena a samozřejmě i třeba typ stroje, který nakupujete. Stává se nám, že na straně B1 je uváděn jiný typ stroje než na straně C1, to znamená potom žadatele vyzýváme, aby uvedli ty samotné strany do souladu to je chyba odstranitelná. Chyby neodstranitelné, žádost třeba nesplňuje přijatelnost, která je dána pravidly, nebo nesplňuje žadatel, definici žadatele podle pravidel, potom následuje ukončení administrace samotného projektu. Co se týká odstranitelných chyb, je tedy ze strany ZIV zaslána výzva do datové schránky žadatele ve chvíli, pokud datovou schránku vlastní, po případě přímo na portál farmáře, pokud je to fyzická osoba bez datové schránky. A pro druhé kolo je to nejpozději do 3. září 2024. Na odstranění nedostatků má žadatel 21 kalendářních dnů od doručení té žádosti o doplnění neúplné dokumentace. V případě, že žadatel v termínu reaguje, odešle tedy znovu formulář žádosti s odstraněním těch nedostatků, probíhá další kontrola, může se stát, že. Některé nedostatky nejsou zcela vyjasněny, to znamená, že ZIF má možnost podle pravidel poslat ještě jedno doplnění a to ve lhůtě už jenom 14 dní na opravu. Znovu připomínám, což je asi jasné, toto doplnění opět žadatel provádí pouze prostřednictvím portálu farmáře, ne přes datovou stránku, schránku nebo mailem. Ve chvíli, kdy je tedy žádost opravená, postupuje dál do administrace, to znamená, zkontrolujeme uh, bodování, uh, žádosti jsou znova doporučeny, schváleny na základě té finanční alokace, která je stanovena pro dané kolo a probíhá další administrace. Co se týká druhého kola, uh, předpokládané zahájení průběžného schvalování je círka, přelom, srpna, září. Když je projekt schválen, doporučen i po administrativní kontrole, nastává další krok administrace, což je podpis dohody. Žadatel je kontaktován, respektive jemu zaslán zvací dopis k podpisu dohody. V tomto případě doporučuji, aby žadatel kontaktoval právníka regionálního odboru, s kterým si domluví buď termín podpisu, pokud chce žadatel přijet osobně, a nebo je možnost poslat podepsanou dohodu poštou. Aktuálně je v přípravě i možnost elektronického podpisu. To budou žadatelé případně informování, až bude spuštěno. Nyní ke struktuře žádosti o dotaci. Struktura se v podstatě nemění, to znamená tak, jak jste zvyklí, strana A, kde jsou informace o žadateli. Strana B, popis projektu, ať už všeobecně a potom případně na straně B2, kde jsou jednotlivá specifika daných intervencí. Strana B3, co se týká tedy zakázek, strany C, samotná teda struktura financování toho projektu. Strana E, ta je důležitá žadatel zaškrtává, uvádí preferenční kritéria, která požaduje strany GEČ na prohlášení. Tak, co se týká tedy uh, kontaktních údajů uh, garantů ZIFu za druhé kolo příjmu na centrálním pracovišti, uh, tyto dvě intervence má na starosti kolegyně inženýrka Mecnerová. Uh, doporučuji buď uh, komunikovat přes infolinku nebo případně přes regionální odbor samozřejmě na centrálním pracovišti jsou potom zavalení dotazy takže je možné prioritně kontaktovat regionální odbor a ty informace samozřejmě předám co se týká výběrových řízení, je možné kontaktovat na regionálním odboru kolegy z oddělení kontrol, případně na centrálním pracovišti pana inženýra Simona. Regionální odbor jako takový, oddělení projektových opatření, jenom pro vaši představu, má za úkol tedy přijímat, administrovat žádosti programu rozvoje venkova, teď společné politiky rozvoje venkova, pro nové programovací období administrujeme žádosti podávané přes místní akční skupiny. Co se týká té samotné administrace, tak na oddělení projektových opatření v podstatě zpracováváme pouze do podání žádosti o platbu. Dále administrujeme národní dotace, především dotační tituly 1I1R, 1V, dotační titul 9H týkající se účasti na výstavách a dotační titul 13 a 18, což jsou potravinové banky. Pokud podáte žádost realizujete projekt může se samozřejmě stát že v rámci samotné realizace dojde ke změnám oproti původně popsanému a zamyšlenému záměru to znamená že žadatel má potom povinnost vyplnit a odeslat formulář hlášení o změnách kde ty jednotlivé změny oproti původní žádosti o dotaci nahlásí pokud si nejste jistí, co je potřeba hlásit, samozřejmě v obecné části pravidel najdete, co vše je žadatel povinen hlásit a v jakou dobu. To znamená třeba před tím, než tu změnu vůbec provede. Pokud si nebudete jistí, samozřejmě můžete konzultovat přímo s pracovníky regionálního odboru. Tak, pro vaši informaci, samozřejmě kontakty najdete na webových stránkách, zároveň je přidávám do prezentace, abyste nemuseli případně hledat. Takže kontakt na mě, kontakt na kolegyni, která mě zastupuje, a potom následně na ostatní kolegyně, které samotné žádosti zpracovávají. Tak to by bylo asi ve zkratce za mě vše. Samozřejmě pokud budete mít nějaké dotazy, je možné je buď napsat do chatu, nebo nyní, nebo pak následně, i když si, když si vzpomenete, nebo až budete vyplňovat žádosti pro druhé kolo, tak je možné se na nás obrátit. Takže děkuji za pozornost. Pokud nebudou dotazy, předala bych slovo kolegovi z oddělení kontrolu. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Koditek, jsem z regionálního odboru Hradec Králové, kde dělám koordinátora kontrol na oddělení kontrol projektových opatření. A v mé dnešní prezentaci se budeme zabývat tématem zadávání zakázek dle příručky pro zadávání veřejných zakázek programu rozvoje venkova v rámci SZP na období 2023 až 2027. Slíbené kontakty. a teď už informace, kde budeme hledat informace. Veškeré informace k zadávání zakázek nalezneme na stránkách www.ziv.cz. Z nabídky ZIV poskytuje, vyberete strategický plán 23 až 27, rozvoj venkova, projektové intervence, obecné informace. A když srolujeme trošku níže, tak pod záložkou veřejné zakázky, když vidíme veškeré dokumenty, které budete k výběrovým, k výběrovým řízením potřebovat. Kromě samotné příručky a jejich příloh jsou zde i seznamy dokumentace, které, kterou budete předkládat na ke kontrole. A úplně na konci nejčastěji kladené dotazy, to bych určitě doporučoval nevynechat, protože pokud nějaký zádrhel se vám objeví, uh, určitě nejdřív klikněte sem a podívejte se, je to moc pěkně zpracovaný a opravdu ty nejčastější, uh, ty nejčastější problémy jsou tady ře řešený uh, i s odpovědí prostě co a jak. Ještě jsem vám sem dal i přímo odkaz, kdyby se nedařilo proklikat. Uh, aktuálně nás teda zajímá verze 1.2. Uh, a pro jednu z intervencí, kterých se druhé kolo týká, 3873 investice do obnovy kalamitních ploch, platí výjimka z pravidel na pořízení sadebního materiálu. Není potřeba vůbec v rámci výběrového řízení se tím zabývat. Novinky. Pro druhé kolo vysloveně žádné novinky nejsou, ale platí platí de facto to, co od kola prvního. To znamená, že si to zopakujeme: že neveřejný zadavatel a žadatel s dotací do 50 včetně bude moci zadávat na přímo zakázky až do 2 milionů u dodávek a služeb a do 6 milionů u stavebních prací. A pro veřejné a žadatelé s dotací nad 50%, což bude asi často případ tady, protože tady máme až 100% dotaci tady, tak je limit pro přímé nákupy 500 000. Cenové marketingy budou dělat uh, veřejní žadatelé a uh, žadatelé s dotací nad 50% u zakázek od 500 000 do 2, uh, respektive 6 milionů. A co se týká zakázek vyšší hodnoty, tak tam to zůstává de facto po staru. Otevřená výzva pro žadatele neveřejné a žadatele s dotací do 50, včetně nad 2 až 6 milionů. A veřejní zadavatelé a zadavatelé s dotací nad 50 budou postupovat podle zákona o zadávání veřejných zakázek. Co se týká dokládání příloh, Přímé nákupy stačí k žádosti o platbu a vlastně všechny ostatní varianty se budou dokládat jako povinné přílohy po podání žádosti o dotaci. V případě přímého nákupu do 500 000 lze nahradit smlouvu objednávkou a v případě přímého nákupu do 100 000 lze nahradit smlouvu nebo objednávku účetním daněvým dokladem od prodejce z obchodu. Tady bych jen upozornil pozor na takový ty paragony s termotiskáren na termopapíru, ty určitě si hnedka okopírujte, protože po pár dnech nebo týdnech z nich můžou být jenom prázdné papírky. U přímých nákupů a cenových marketingů zůstává zákaz personálně a majetkové propojenosti. A to se týká vlastně nejen vztahu mezi zadavatelem a dodavatelem, ale i mezi dodavateli, a pokud bychom chtěli teda nabít od někoho propojeného, tak je potřeba to řešit s otevřenou výzvou. A poslední věc, kterou zmíním, jsou mezinárodní sankce. Na základě mezinárodních sankcí vznikla nová příloha číslo 3 příručky, kterou je teda potřeba, aby nám vítězní dodavatelé podepsali u zakázky, u jakýkoliv zakázky vždy. Takže to byly v rychlosti novinky ve výběrkách. Jestli jsou nějaké dotazy. Takže díky za pozornost a pěkný zbytek dne. Tak v tuto chvíli máte povolené mikrofony, tak pokud by někdo se chtěl zeptat ústně a nechtěl by psát dotaz do chatu, tak určitě můžete. Stačí zvednout ručičku a povolit si mikrofon sám o sebe. Centrálně povolané už jsou. Tak žádné dotazy nevidím. Nevím, jestli by chtěl pan inženýr Weber ještě něco dodat nebo odpovědět na něco z četů, pokud bych chtěl něco doplnit ještě. Já myslím, že všechno důležité padlo. Další otázky nebyly položeny, takže za mě je to asi úplně všechno. A samozřejmě, kdyby byly jakýkoliv dotazy dál, který by vznikly, tak tak, jak jsme zvyklí, asi přes vás je možné posílat nebo přímo na nás. A my už si vždycky zprostředkujeme a budeme odpovídat potom individuálně i v dalších dnech. Není v tom žádný problém. Tak já každopádně děkuji přednášejícím. Dneska se vám představili inženýr Michal Weber z agrotýmu, inženýrka Jolana Reichertová a kolega inženýr Jan Kodlítech z regionálního odboru v Hradci Králové. Záznam z tohoto webináře bude zveřejněn, až to bude provedeno, že tam musí proběhnout nějaké úpravy na tom záznamu, aby to bylo ke zveřejnění, tak vám určitě odešlu odkaz do e-mailu, který jste uvedli při registraci, takže pokud je tu někdo, kdo není zaregistrován v tom původním registračním formuláři a chtěl by, aby mu ty informace přišly, Uh, tak se určitě ještě, ještě doregistrujte. Ten formulář není uzavřený, je to ještě otevřené, takže v, kdo se tam napíše, tak na ty e-maily, které tam budou, odešlu odkaz na uh, záznam prezentace přednášejících, odkaz na hodnotící dotazník, kde vám poprosi, po, vás poprosím, abyste ho vyplnili. Uh, pokud se mi podaří rychle dohledat odkazy z dotazy, tak vám pošlu odkaz uh, i přímo na ty dotazy na stránkách ZIFU. Ta schůzka dnešní bude ještě chvilinku otevřená. Pokud byste měli. Chuť nebo potřebu poslat ještě nějaké další dotazy, klidně je pošlete. Můžete je poslat do i, i do e-mailů na jednotlivé e, garanty nebo na jednotlivé přednášející a určitě vám na to zajistíme odpověď. Tak pokud nejsou žádné další dotazy a nikdo nic už nepotřebuje vidět, dalšího všechno víte, tak vám děkuji za pozornost a hezký den.